Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, podle našeho programu je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. A jelikož je zcela obvyklé, že jezdí Tomio na poslední chvíli a nebo i po začátku, jako je tomu dneska, tak si na něj budeme muset chvilku počkat, ale myslím si, že už to nebude dlouho trvat a bude tady. A já bych chtěl jenom, než se sem dostane do studia, protože ho tam někdo zdržuje, jistě já to slyším, jak se tam baví s někým, tak bych chtěl říct, máte na mě velmi často otázky, co na to říká Okamura, proč, zeptejte se Okamury, proč bych se měl ptát zprostředkovaně? Dneska máte možnost, všichni, kteří jste mi kladli otázky směřující k Tomiovi Okamurovi, abyste se ho zeptali přímo. Protože je to úplně nejlepší, když vám na přímou otázku přímo odpoví. Samozřejmě většinou jsou to mnohaslovné odpovědi, to už je takový trend. Nicméně je to mnohem lepší, než když dáváte otázky na Okamuru mě, ne, a abych já to zprostředkovával. Já si je stejně během toho času nepamatuju. Takže je lepší, když se zeptáte, dneska budete mít příležitost přímo Tomio Okamury. Tak, Tomio tady dorazil, ahoj, vítej. Ahoj, ahoj, zdravím, takže posluchače Svobodného rádia. Já tady vítám předsedu hnutí ano. SPD Tomio Okamuru. Ano. A jsem rád, že to stihnul jakž tak. Ano. Tomio v první řadě je téma. Od těch témat, které bychom měli probrat, je hodně. Ano. Určitě nestíhám všechny, ale z hlediska vývoje České republiky, z hlediska vývoje politické situace, se myslím, že nejdůležitějším tématem jsou teď letošní červnové volby do Evropského parlamentu. A já jenom opakuju můj názor a budu mě zajímat, jestli to myslíš si i ty, že pokud by pětidemolice výrazně neuspěla v evropských volbách, že by to mohlo rozkolíbat ty jejich stabilní židle a mohli bychom se dočkat i třeba nějakých tu politických turbulencí. No to bezesporu. Ostatně vidíte to teďka i na hnutí STAN, předseda Vít Rakušan, ministr vnitra Vít Rakušan, protože oni zjistili, protože STAN, a to je teďka právě, proto jsou z toho na nervy teďka ve vládní pětikoalici ty zbylý strany, ODS, TOP 09, KDU, ČSL, ty jsou z toho úplně na nervy, protože hnutí STAN má 34 poslanců. Jenže to získali díky tomu, že byli s Pirátama v koalici a překroužkovali Piráty. No a teď se blíží volby, příští rok jsou volby do sněmovny a oni mají preference kolem 6%. To znamená, z těch 34 poslanců tam zůstane třeba 10. Ani možná ne. Ani možná ne. A to znamená, že 24 poslanců, 25 poslanců stanu, kteří si zvykli samozřejmě na ty teplý kolítka, tak v podstatě se teďka bojí o svoje židle. Proto začali s tou razantní kampaní proti ostatním pěti stranám ve vládní pětikoalici. Proto vlastně ten nově najatý marketér, který dělal kampaň prezidence, slovenské prezidence Čaputové, a tuším i Pavlovi, prezidentovi, tak právě poradil tuhletu agresivní kampaň, aby Rakušan začal dělat besedy v těch městech, kde má největší podporu ANO a SPD. To znamená, je to Karviná, Most, Havířov a Chomutov a tak dále, Sokolov. A cílem nejsou voliči ANO SPD, jako ti na to neskočí, protože jsou samozřejmě inteligentní a vládní pětikoalice nesnáší a je jim všechno jasný. Takže to se vůbec netýká nás, tato akce, ale týká se to toho, že Rakušan chce ukázat, že on je jedinej v úvozovkách schopnej jakoby hájit barvy pětikoalice a schválně jde do té jámy Lvové, kde on potřebuje vlastně trošku musím říct, neužívá voliče a na SPD. A ti samozřejmě jsou rozčilení, že jo, na vládu logicky, já taky jsem rozčilený na vládu, a on vlastně potřebuje, aby mu tam co nejvíc lidi nadávali. Pozor, on to potřebuje, protože on to tam všechno snímá na videa a právě před tím zbytkem voličů pětikoalice Rakušan chce ukázat, že je ten, kdo má v úzovkách koule a že chce převzít iniciativu
a nabídnout alternativu voličům pětikoalice, protože premiér Fiala je nemastný, neslaný, absolutně není schopný jít na nějakou besedu, pochopitelně, on se bojí besedovat i se mnou, proto přestože mi to sliboval, tak prostě zase lhal a odmítá besedy ve dvou se mnou v Partii na Primě, proto žádná nebyla, protože se bojí z očí do očí proti mě argumentovat, a to je premiér, pojďte se, jak je to posera, omlouvám se, jako, a protože mi to slíbil před svědkama, o tom jsem mluvil několik, před naším mluvčí a před vládním mluvčím s Molkou to slíbil prostě před svědkama, že se mnou půjde ve dvou do duelu prostě na Partii na Primu, už mi to slíbil před rokem a nic. Ale zpátky k tomuto tématu, o kterém hovoříme, to znamená proto STAN vlastně začal velice agresivní kampaň proti zbylým stranám pětikoalice. Proto třeba minulý týden, když ministr pro evropské záležitosti, Dvořák se jmenuje, nikým nevolený, že jo, tak ten je tam dosazený vládou, on není poslanec, nic, nikdo ho nevolil nikam. Nikdo ho taky nezná. Přesně. Tak proto, vlastně přesto, že to neprojednal v koalici, tak jmenoval zmocněnce pro euro. Oni měli, vlastně STAN záměrně chtělo naštvat zbylý strany čtyři koalice, protože oni chtějí vzít TOP 09 a Pirátům to téma, že jsou nejvíc eurohujerský a že jsou největšími zastánci eura, protože je tady stále samozřejmě určité procento voličů, kteří si přejí přijetí eura a na ty STAN cílí. To znamená, on tímto agresivním tahem, vlastně politicky agresivním, chtěli přetáhnout a vlastně zdvihnout ten vlajkový prapor zastánců eura a přetáhnout voliče TOPce, Pirátům, ale i Lidovcům například, ale i ODSce. Proto samozřejmě premiér Fiala byl nucený svolat to dohadovací řízení, protože se dostal pod tlak samozřejmě ve vlastní straně, že vlastně nic nedělá, je nemastný, neslaný. Takže ten STAN, ta agresivní politika hnutí STAN vůči těm čtyřem zbylým koaličním partnerům ve vládě, ta bude pokračovat, protože oni skutečně hrajou úplně o život a o přežití, že mají 34 poslanců, z nich je jasný, že příští rok tam značná část nebude. A oni byť každý potřebují nějakým způsobem vytáhnout procenta. Na úkor SPD a ANO je nevytáhnou, to je mi úplně jasný, protože že našim voličům je úplně jasný, co tady předvádí pěti koalice. Naopak posilujeme a to jste viděli teďka v těch průzkumech. Takže oni samozřejmě cílí pouze na ty voliče, kteří by ještě volili pěti koalici. A tam chtějí to přeskupit. Proto, když se vrátím té tvé otázce, omlouvám se, promiň, ano, neúspěch pěti koalice v evropských volbách způsobí ještě větší pnutí ve vládní koalici, může to směřovat buď k rozpadu, anebo ještě k větší rozhádanosti, která ale rozhodně nevyústí v to, že by měli mít víc voličů, ale k tomu, že už ty strany se rvou mezi sebou, aby urvali těch, že vládě dneska věří alespoň částečně 25% voličů. Ne, 17. Nebo 17% voličů, pardon. Jo? Pravda, protože nevěří 75%, z toho někteří se nevyjádřili a ty, kteří... Premiérovi jenom 2%. Tak, a plněj vládě věří pouze 3%, ano, jo? Ano. Jo, z toho. To znamená, oni vlastně už bojujou pouze o těch 17, z těch 17% voličů, kteří ještě vládě věří, tak o to vlastně bojuje ten STAN a o to bude ten souboj mezi nima. Protože s premiérem Fialou v čele už je jasný, že to k žádným s vyšším preferencím nikdy už nedostanou. Alternativa tam není. To znamená, STAN se rozhodl bojovat v podstatě velice agresivně proti svým vlastním fozovkách a vlastně se to bude mlít o těch 17% voličů. Tam je samozřejmě předpoklad, že ta vláda tam to jde od 10 k 5, protože samozřejmě teďka drahota, vyšší daně, všechno to teďka bude dopadat ještě na občany. Takže samozřejmě ten 17% důvěra je předpoklad, že se může ještě propadat. To znamená skutečně, když to shrnu, už omlouvám se, ty volby do Evropského parlamentu skutečně mohou být zcela zásadním impulzem. Proto je skutečně potřeba, já bych chtěl poprosit, pojďte všichni voliči SPD, prosím, k volbám. Já vím, že mnohým voličům SPD třeba ta Evropská unie samozřejmě nevoní, ale teď jsou to ty klíčové volby, bude to referendum o Fialově vládě, kde tu vládu můžeme velice rychle shodit. A i kdybychom ji neschodili, tak už příští rok jsou volby do sněmovny a SPD může mít vynikající výsledek. A jak vidíte, dneska už i podle posledních průzkumů, už podle několika průzkumů, jsme tam pouze dvě opoziční strany. Jako samozřejmě my nejsme hnutí ANO, ale jsme tam jenom dvě opoziční strany. A tak dvě opoziční strany dohromady by dneska dali 115 poslanců dohromady. To bylo minulý týden výsledkem šetření agentury Kantar. Jasně, po Českou televizi. A reagoval v neděli na to premiér Fiala, který poprvé
po dlouhé době přiznal možnost koalice... Babiš přiznal možnost koalice ANO a SPD, protože byl... On je pragmatik, on viděl 115 mandátů. No. Tahle ta vláda, kdyby měla 115 mandátů, to by znamenalo, teda ANO a SPD, to by znamenalo, že stačí nějakých 5 poslanců z té rozhádané 5 demolice dneska a měli byste ústavní většinu. No jasně, jasně. No, takže... Babiš jako pragmatik tohle to musí brát potaz. No tak samozřejmě, teď se ukázalo, a chci poděkovat našim voličům za to, že nás podporují a za tu trpělivost. Ukázalo se, že to, co tady někteří se snažili naznačovat, tím nemyslím občany, ale někteří rádoby politologové a tak dále, že hnutí ANO bude ve vládě a SPD nechce být ve vládě, ukazuje se přesně to, o čem jsem říkal, za SPD od začátku říká, že chceme být ve vládě a není potřeba pro vládní účast uvažovat o ANO ani na vteřinu, protože SPD má jasnou pozici, jak vidíte, no, už to přiznali Andrej Babiš, máme jasnou pozici být ve vládě, my chceme být ve vládě, chceme to uchopit a jak vidíte, tak média opakovaně přiznali zásadní rozdíly. I hnutí ANO to přiznává už na rovinu, že zásadní rozdíly mezi hnutím ANO a SPD, protože hnutí ANO, Andrej Babiš říkal, představitelé ANO jeho víkendu a velice správně už to zopakovali, já jsem za to rád, že prostě hnutí ANO nechce referendum o vystoupení České republiky z EU, nebo respektive referendum o setrvání České republiky v EU. My to prostě chceme, my to prostě požadujeme, protože hnutí ANO je prounijní strana, ale to nebrání spolupráci, že jo? Jo, každý máme jiný program, stejně tak, jak víte, tak hnutí ANO podporuje Ukrajinu, podporuje posílání zbraní na Ukrajinu, hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu, které odmítlo a nikdy nehlasovalo pro posílání zbraní na Ukrajinu ani pro posílání peněz Ukrajincům, prostě pro nás je český občan na prvním místě, my chceme mír, nechceme válku, nechceme, aby se Ukrajincům posílili peníze na úkor našich občanů, takže to jsou asi takový teďka v současnosti dva nejhlavnější zásadní body, rozdílné body mezi SPD a ANO a každý volič musí sám vybrat. Samozřejmě to, že hnutí ANO hlasovalo společně s vládní pětikoalicí pro pobyt amerických vojsk a amerických základen v Čechách, tak to je všeobecně známý, SPD bylo jiné proti. A já nechci hledat nějaké rozdíly, jenom říkám, že jsme každý jiný. Já jsem rád, že Andrej Babiš přiznal, kde je ten koaliční potenciál a že to má smysl a že SPD má být vládní stranou a já si to taky myslím. Víš, on už ve středověku Niccolo Machiavelli, veliký, veliký intrikán, ale taky veliký politik, prohlásil, že samozřejmě pokud se tvoří koalice, já to teďka parafrázuju do moderní řeší, ano. Takže každý z těch koaličních partnerů musí obrousit hrany. No. A musí ustoupit, musí tam dojít konsenzu. Určitě. Takže to bude zřejmě potom příště, pokud to tak dopadne, tak to bude velký jednání. Ale no já za sebe říkám, že dohoda možná je. Tak, ještě jednu věc chci říct. Každopádně by koalice ANO a SPD znamenala, že by se výrazně přibrzdil pád České republiky, a teďka nám mám na mysli jak politický, tak ekonomický, do nicoty. To by se přibrzdilo a mohlo by se začít pomalu obracet. Je to tak. Mě třeba, já to teda příliš neslyším třeba od našich voličů, slyšel jsem před nějakou dobou ještě, že samozřejmě s Anem a s Babišem, no tak já vždycky říkám jednou věc, pojďte si, já nejsem milovník Babiše, já nejsem hnutí ANO, ale pakliže jsme tam pouze dvě opoziční strany a proti nám stojí Fialova vládní pětikoalice jako jeden blok, no tak tady asi jiná alternativa není evidentně, že jo, a když se dívám na... Takže buď budeme ve vládě s tím, kdo se tady nabízí, protože tam nikdo jiný není, nebo tady bude Fiala vládní pětikoalice, tak jako, anebo bude ANO vládnou s ODS, což už taky naznačovali. To znamená, jakoby to pro SPD není dobrá alternativa, protože návrat ODS to je úplně špatně. A samozřejmě, kdyby se třeba hnutí ANO dostal do kouta, že by jim nezbylo než ODS, tak to není pro nás dobrá zpráva. Takže my naopak říkáme,
Ano, my jsme připraveni být ve vládě, jsme připraveni se podílet. Mimochodem, teď jsme představili minulý týden dalšího odborníka nezávislého, senátorka Daniela Kovářová. Bývalá ministryně spravedlnosti. Bývalá ministryně spravedlnosti, advokátka, senátorka, současná nezávislá. Takže už s náma vystoupila na naší tiskové konferenci, už byla i v televizi za nás jako nezávislý SPD, už tam má napsáno. Takže opravdu posilujeme prostě o jednoho za druhým představujeme prostě známé odborníky, jenom připomenu, odborníkem na energetiku naším oficiálním je Ivan Noveský, odborníkem na právo je docent Zdeněk Koudelka z Masaryku univerzity, paní senátorka Daniela Kovářová, bývalá ministryně spravedlnosti, u nás má na starosti rodinnou politiku a tak dále. Máme tam samozřejmě ekonoma Petra Macha, který je zároveň už naším lídrem jedničkou do Evropského parlamentu, bývalého europoslance vysokoškolského pedagoga. Máme tam Martina Pecinu, bývalého šéfa úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a bývalého ministra vnitra, to je náš odborník na bezpečnost. Takže skutečně my tam máme tam profesora Sajdla, významného lékaře, náš expert na zdravotnictví, takže Tomáš Doležal, ještě expert na sociální věci. Prostě jsou to lidi, kteří se tomu věnují prostě celý život, jsou to známá jména a SPD je připraveno být součástí vlády a nabídnout do vlády naše odborníky. A je to tak, protože prostě teď to bude po té Fialové vládě, je to všechno rozkradený, ten rozpočet zadlužený až po uši, zničili Českou republiku, takže samozřejmě to bude velká práce a my jsme na to připraveni, abychom tu Českou republiku prostě zpátky zvedli a hlavně, aby Češi měli peníze, že jako kde to jsme, že jako tady, prostě tady pořád Ukrajinci, dnes jsem zrovna natočil video, že jenom městská část Prahy 6, kde vládne taky vlastně ta stejná koalice, jako vládne na vládní úrovni, tak dala jenom za poslední dva roky 17 milionů korun z rozpočtu na Ukrajince na úkor Čechů. A teď si vemte, kolik je ještě města obcí po celý České republice, další městské části, kde oni všude vládnou. No strašný. Vrátím se k těm evropským volbám. Já jenom mám malý přípodotek, než se nepovím otázku. Z toho, co si teďka tady povídal, tak vyplývá, vážení posluchači, jeden jediný fakt. Je potřeba, abyste všem známým říkali, že je příští rok ve volbách sněmovních nutné volit SPD, a to proto, aby se bez ní nedala složit jiná vládní koalice. Pokud by SPD získalo 18-19% hlasů a příslušný počet mandátů, tak by bez ní nemohlo ANO, ale složit. Zkrátka nikdo by bez ní nemohl složit vládu. A to je jediná cesta k záchraně. Je to samozřejmě sen, je to nějaké přání naše, aby bez SPD nešla sestavit vláda. Protože, je to ale jediná možnost. To by bylo samozřejmě ideální, protože tím pádem bychom skutečně mohli naplno prosazovat náš politický program, který jsme vám všem slíbili a který prosazujeme ve volbách a za který nás občané volí, takže to je můj snový scénář. To by bylo samozřejmě ideální scénář úplně, kdyby to bez nás nešlo, takže to bychom si hezky potom nadiktovali taky naše důležité priority a samozřejmě na základě jednání bychom určitě našli nějakou rovnováhu. To, co ale je potřeba dodat, co bych chtěl dodat, a toho se děsím nejvíc, teda musím říct, protože myslím, že teďka všichni vidíme, co nám tady předvádí pětikoalice. Já se bojím propadlých hlasů. Protože to se nám stalo přeci před třemi lety. K tomu se ale tomu jo, no, jo, dobře, no. Já bych se vrátil k těm hlasům. Jo, dobře. Když jsme tady byli posledně spolu, tak si hovořil o tom, že představíte a představili jste první trojici lídrů do Evropského parlamentu. Byl to Petr Mach, byl to Ivan David a byla to Zuzana Majerová. No. Už byly zveřejněny další místa na tom, mohl by si říct známá jména, které tam jsou, protože já to nevím, já jsem se to nikdy nedočetl. No, tady to ještě řeknu, tu kandidátku už mám tady, už ji mám počítači, už ji mám u sebe mobilu, mailu, projednávali jsme to, nebo bude to k projednání příští týden na předsednictvo, takže máme to úplně kompletně, je to složený, samozřejmě každý kraj nominoval kandidáty, jsou to lidi, kteří umí jazyky, mají vzdělání, je tam i několik zástupců Trikolory v tom poměru, který je domluvený
A prostě jdeme do toho. Takže samozřejmě my to včas veřejníme, ale už mám kompletní kandidátku. Tuším předevčírem nebo na konci minulého týdne jsem ji dostal do e-mailu a je to už předjednáno, ta kandidátka. Už jsme. Ty jsi posledně totiž říkal, že to do konce ledna zveřejníte. Máme dneska 13. února, no. Ještě to zveřejněný není. No, trošku se to pozdrželo, protože ve sněmovně byly takový boj, musím říct, politický, který se protahoval časově, protože když jste to viděli, že jo, my jsme se snažili, bráníme korespondenční volbě, teď tam zase chtějí okrást zdravotně postižený občany a prostě a tak dále, prostě ta vláda předvádí skuteční věci, teďka nedostatek léků, zase lobujou farmaceutický firmy, úplně neskutečný, a jako ty distributoři, to znamená, bohužel, prostě vždycky, když se domlouváme na to, aby jsme se svolali, že projednáme v klidu ty kandidátky. No tak místo toho, aby jednání bylo 4 hodiny, tak je 10 hodin potom ve sněmovně a my samozřejmě, já tam musím být, že jo, abych vystoupil. Jsme s přednostním právem 2, že jo, s Radimem, takže na to je potřeba klid. Takže teď už to máme projednaný, takže během velice krátké doby. No. Já jenom k tomu, abych to odlehčil trochu, četl jsem na Facebooku nádherný vtip kreslený, nebo fotografii Vinetua, jak tam stojí, takhle drží za ruku, za rameno, teda Old Shatterhand a Vinetua, a říká mu, tak můj přítel Vinetue, korespondenčním hlasováním v Bulharsku si přestal být náčelníkem Apačů. No. To je přesně řečeno, o čem to korespondenční hlasování je. Ale. No, jestli můžu tak ještě k těm evropským volbám. Teď rozjíždíme už besedy s našimi kandidáty do Evropského parlamentu, takže prosím, když se podíváte na můj Facebook, Instagram, na můj Twitter, Facebook SPD a tak dále, tak už tam naskakují postupně banery, propagace, rozjíždíme besedy v desítkách měst a obcích, teď začínáme v Mladé Boleslavi, bude tam jak Petr Mách, tak Ivan David, tak Zuzana Majerová. Ty další besedy jsou kombinací, že vždycky jeden kandidát z té první trojky se tam účastní, takže postupně se to rozjíždí, teď je tam už Tachov, je tam, jsou tam další města, takže už to naskakuje a prosím, přijďte podebatovat, přijďte se zeptat našich kandidátů, přijďte osobně poznat a těšíme se na setkání s vámi. Jo, takže na všech mých sítích, na všech mých profilech, tak jsou tam ty pozvánky. Samozřejmě TikTok, protože tam jsou videa, že jo, takže tam jde dát ty statické poznámky, tak tam to, pozvánky, pardon, statusy, tak tam to je. Takže Twitter, Instagram, Facebook SPD, můj Facebook, Terhec, že jo. Takže. Tak a teď jsme u toho tématu, ano, který jsem měl připravený. Ano. A to je hrozba opětovného propadnutí hlasů, tak jako propadlo 1 170 000 hlasů ve volbách sněmovních v roce 2021. Málo kdy ti lidé, kteří mi potom volali, i naši posluchači volili jinak než SPD, a pak mi říkali někteří z nich a některé z nich, já mám svědomí čisté, já jsem volila srdcem a čestně, a přitom si neuvědomovali, že když volili ty pidi strany nebo ty absolutně strany a hnutí, které neměly šanci, že de facto podpořili pětidemolici, protože z těch propadnutých 1 170 000 hlasů se největší počet mandátů v té druhém skrutiniu připočítal právě těm vítězům voleb, tedy Spolu, Pirátostranu a ANO. Protože když jsem potom v 21. roce koukal, kolik se přepočítalo SPD, tak SPD jsme nepřepočítali jeden jediný hlas. Vy jste měli stejný počet poslanců, jako kdyby ty hlasy nepropadly. A já mám strach, Tomio, že stejný scénář, protože Češi jsou nepoučitelní, stejný scénář, aby nenásledoval u těch nejen evropských volbách letos v červnu, ale i příští rok v těch sněmovných.
Musím říct, že já tu obavu sdílím z toho, že propadnou hlasy. My jsme tady na to upozorňovali a děkuju, Vladimíre, že ty jsi opravdu tomhle jako zkušený člověk. Kolikrát jsme upozorňovali na to a prosili jsme, aby jsme dávali pozor, aby nepropadly hlasy. A kvůli tomu, že propadl rekordní počet milion přes milion hlasů, byl rekordní počet v historii samostatné České republiky, tak je tady u vlády Fialova vládní pětikoalice, která také poprvé v historii vládne vlastně koalice, která nezískala ve volbách většinu hlasů. Ano, dostala jenom 43%. Ano, protože propadlo těch milion hlasů a ty se pak přepočítali, že o těm stranám přes 5%. To znamená, já to považuji, že to doufám, já jsem z toho zklamaný, byl obrovský, protože SPD chtělo být součástí vlády a prosazovat náš program a hlavně jsme nechtěli, aby tady byla Fialova pětikoalice. To znamená, toho se jako děsím úplně nejvíc a že prostě naši voliči samozřejmě k volbám přijdou, děkuju moc, máme pořád stabilní preference kolem 10%, ale bojím se toho, že propadne spousta hlasů a já bych chtěl poprosit všechny, říkám to často, ne každý může mít rád Okamuru, všechno, ale máme 3 měsíce před volbama do Evropského parlamentu. To znamená, každý subjekt už mohl, ať jsou to komunisti, nebo pro, nebo přísaha, nebo tam ještě svobodní, tak už mohli přeci každý se vyprofilovat podle svých schopností a možností. A když se podíváme, to je prostě normální politický souboj, jako když hrajou spolu fotbalový týmy a má to nějaký pravidla. A teď, když už je finále, se blíží, tak prostě někdo se k té 5% hranici blíží, někdo ne a někdo je prostě prokazatelně přes 5%. Takže teď je v podstatě úplně jasné, čí hlasy můžou propadnout. Jsou to hlasy komunistů například. Přesně tak, já se to hlavám. Já prostě opravdu to neberete nějak osobně. Teď to říkám čistě pragmaticky, protože já chci ukončit Fialovou vládu prostě, tu hrůzovou vládu. To znamená samozřejmě volba Kateřiny Konečné, přestože se určitě snaží, jo, tak opravdu to zavání propadlými hlasy, protože oni mají 3%, KSČM 3,5, 3%, takže oni tu 5% hranici ve volbách prostě podle všeho vůbec nedají. No a tím pádem, že všechny ty hlasy propadnou a přičtou se samozřejmě i pětikoalici. A to by byla jako katastrofa, to znamená, já nemám nic proti nikomu, a teď už podle mě je potřeba začít uvažovat, abychom začali uvažovat čistě pragmaticky, protože přes 5% mají prokazatelně pouze 2 opoziční strany. Pouze 2. Je to ANO a SPD. Každý máme trošku jiný program, ale to posluchači ví, jaký jsou rozdíly mezi náma. To znamená v podstatě ty strany, co jsou pod 5%, já vím, že je to smutný, ale prosím, neberte to jako nějaký útok na někoho, protože to není, já vycházím prostě z opakovaných průzkumů, který zveřejňují televize, hlavní prostě média, tak skutečně je prokazatelný, že například komunisti, přísaha, svobodní jsou vždy pod 5%, hluboce pod 5%. To znamená vlastně ta šance na překročení 5% je v podstatě téměř nulová. Tak kdyby byly sněmovní volby, tak je nulová v podstatě. Jo? To je úplně jasný, oni to prostě nepřekročí. To znamená, je to propadlý hlas v takovém případě. To znamená, já se strašně bojím toho, takže jestli vás můžu poprosit, my budeme rádi, když nás budou volit samozřejmě voliči KSČM, který by chtěli volit KSČM. My znáte, že máme sociální program, jsme vlastenecký hnutí, jsme prostě euroskeptická strana na rozdíl od hnutí ANO, jsme kritický k politice NATO, takže samozřejmě ty přesahy tam jsou, ale já to, čeho se opravdu děsím, je, že s propadnou hlasy a prostě hlas prostě je to, já jako opravdu neberte to nějak osobně a vycházím opravdu z opakovaný průzkum za poslední rok a půl, možná poslední 2 roky, prostě říkám na rovinu, hlas prostě Kateřině Konečné z KSČM, přísaze svobodným je propadlý hlas, bohužel, který posiluje Fialovu vládní pětikoalici. Je to tak a musím to tady říct na rovinu, protože já hlavně nechci, aby pokračoval Fialová vládní pětikoalice. Musíme ji ukončit co nejrychlejší a k tomu prostě ty strany, co mají přes 5%, což je v podstatě jenom SPD a ANO z opozice, no tak jenom, že jo, není to v podstatě to tak prostě, že jo. Jo, tak prostě nesmí propadnout ten hlas teďka už, prostě, jako tady, pokud možno. Já jsem tady v rádiu zvyklý říkat pravdu a taky díky pravdě jsem byl odsouzen.
A proto budu mluvit pravdu i v tomto případě. Já jsem si našel, Tomio, ano. A je to totiž veřejně přístupný materiál, jak hlasovali čeští europoslanci za celou dobu mandátu, a nejenom tohoto, ale i minulého mandátu, v různých otázkách v Evropském parlamentu. Do té doby, než začal Ivan David zveřejňovat způsob hlasování Kateřiny Konečné, tak ta byla členkou toho levicového sdružení GUE/NGN a hlasovala v 90% proti České republice. Proti České republice. Teprve jakmile začal Ivan David zveřejňovat její hlasování, se otočila. Druhá věc. V roce 2019, před minulými evropskými volbami, se uspořádalo SPD velký meeting na Václavském náměstí, kde byla Marine Le Pen, Geert Wilders, další byl tam i Ivan David, ty samozřejmě, tak tam Kateřina Konečná zorganizovala protest mladých komunistů proti SPD. Byla to Kateřina Konečná, kdo to udělal, a kteří tam celou tu dobu, než si přijel a zasáhla policie, mlátili do pokliček a dělali bordel takový, aby nebylo slyšet vlastního slova. Kateřina Konečná, to, že je vlastenka. A další věc, ještě už jsme u toho, protože jsem zvyklý říkat pravdu. KSČM má několik velmi slušných lidí, kterých si vážím. Ať je to pan Schönfeld, pan Bureš, ale hlavně Josef Skála. Josef Skála dlouhodobě a opakovaně tvrdí, že by nabádal KSČM ke spolupráci s SPD jako s jedinou stranou, která má v programu sociální aspekty. Josefa Skálu dvakrát nebo třikrát ve volbách stranických odstavili, naposledy Kateřina Konečná. Nikdy ho nenominovali do voleb, kde by měl šanci uspět, to znamená třeba do Senátu nebo něco takového. Není nominován ani do těchto evropských voleb, i když je to nejvýraznější, nejvzdělanější a nejodpovědnější osoba z KSČM současné, ale místo toho, aby náhodou nějaký straník intelektuálně a schopnostmi nepřeskočil, tak tam bere lidi z jiných stran, z pro, který se tam rozhádali, tak tam vzala různé lidi a doufá, že jí budou ti lidé z těch stran volit. Je to omyl. Proto tvrdím jednu věc. Nevěřte, prosím, pěkně Kateřině Konečné. Ona dělá všechno proto, aby byla ona sama jediná z této kandidátky opět zvolená do Evropského parlamentu. Já osobně jí nevěřím, protože kdyby jí šlo o národ, kdyby jí šlo o lidi, tak tam prosadí na tu kandidátku třeba na druhý místo Josefa Skálu. No, tak, ale ten nesmí vědět nikde. No, tak vidíš, tak to jsou pozoruhodné informace. V každém případě platí to, co jsem říkal, že prostě pro mě je strašně důležitý ukončit Fialovu vládu co nejdřív. A to znamená, že máme 3 měsíce před volbama do Evropského parlamentu a ty hlasy prostě propadnou. Jo, jako to znamená, podle mého názoru propadnou a zbytečně posílíme Fialovu vládní pětikoalici. Takže samozřejmě ideální by bylo, kdyby jako považoval bych za absolutně korektní a nejsprávnější postup, kdyby ty kandidáti za ty strany, které mají pod 5%, teď vlastně už vyjádřili podporu, a já bych chtěl požádat, aby vyjádřili podporu SPD a vyjádřili podporu opozici proti Fialové vládě, protože když oni sami mají pod 5%, tak je jasné, že neuspějí. A logicky, protože ve volbách je potřeba získat přes 5% i v těch volbách do Evropského parlamentu. A takže samozřejmě teď je důležité, aby ty hlasy nepropadly, takže bych byl samozřejmě velmi rád a budem za to rádi, když prostě podpoří SPD a
úplně ideálně, aby ty hlasy se opravdu nakumulovaly proti Fialově vládě, protože to by měl být náš cíl, ne nějaké individuální politikaření a nějaké ego individuální, ale to, abychom podpořili ty, kteří mají jasnou šanci proti té Fialově vládě uspět. A to jsou prostě, jsme tam jenom dvě opoziční strany a už se to vyprofilovalo. A protože tam máme v Evropském parlamentu, myslím, 22 europoslanců. 21. 21 jenom, tak když se dá 20 po toho 21 europoslanců, tak ideální, a to je otázka na tebe, nebylo by ideální stav vzhledem k fungování pěti demolice, aby ANO a SPD uspěli v těch evropských volbách minimálně tak, aby měli 55%, to znamená, aby měli nadpoloviční většinu těch kandidátů tyto dvě strany, na rozdíl od pětidemolice. No, to by jsem... byl úspěch veliký a mohlo by to rozklížit tu pětidemolice. Tak samozřejmě ty současné preference, když vidíte ty volební preference, tak tomu všechno nasvědčuje v tuto chvíli. Proto o tom hovořím. Že bychom mohli jako dvě opoziční strany získat nad polovinu, právě proto je důležitý netříštit ty hlasy. A jít k volbám. Ano, to je prostě absolutně důležitý. Jinak samozřejmě já znovu říkám, že tady je skutečně zaprvé kámenem úrazu je to, aby nepropadly hlasy, proto já ještě, abych dořekl tu předešlou myšlenku a hned budu pokračovat další myšlenkou. Já bych vás chtěl poprosit, jestli nechceme, aby propadly hlasy, abyste třeba i napsali jako Kateřině Konečné, KSČM, Přísaze, Svobodným, aby prostě, aby nás podpořili, aby veřejně dali podporu SPD, abych se prostě netříštil asi v zájmu toho, aby se netříštili hlasy, aby prostě přesměrovali voliče k nám, protože oni mají prostě hluboko pod 5%, takže jako ta šance je opravdu v podstatě mizivá, malá, teoretická, a já si vážím jejich práce samozřejmě, jo, vážím si toho, že prostě všichni bojují za ty své programy, ale realita je taková, že skutečně jenom dvě strany můžou překročit přes 5% a naším soupeřem přeci nemáme být soupeři vzájemně v opozici, nebo hlavně, když už jsou to mimo parlamentní strany dokonce, ale dneska je soupeřem Fialova vláda, tam se musíme nakoncentrovat. No a tím druhým fenoménem, který může samozřejmě zhatit tenhle ten náš cíl, abychom získali jako opoziční strany více europoslanců než vládní koalice, což by byla těžká rána pro vládní pětikoalici. Těžká rána. No to by byla těžká rána. To, jak už jsme o tom mluvili minule, to by se to mohlo začít i rozpadat. Ano, přesně rychle. Tak. Přesně rozpadat a předčasné volby normálně. Takže tím bychom to velmi urychlili. No, tak to je samozřejmě nízká volební účast, protože všeobecně platí, že volby do Evropského parlamentu mají jednu z nejnižších vůbec volebních účastí v České republice. A tady jsou samozřejmě nevýhodě, protože SPD, my jsme nejmladší stranou v parlamentu vůbec ze všech. Že my jsme vznikli až v roce 2015, hnutí ANO existuje od roku 2011, ostatně to vyplývá i z jejich názvu. A ty ostatní strany ještě díl. To znamená, voliči těch ostatních stran jsou v podstatě zvyklí už chodit několikrát k volbám, že jo, už byli mnohokrát u voleb, takže už to mají zažitý, aby šli volit ty strany, myslím konkrétní. A samozřejmě u nás, a na to upozorní politologové, že samozřejmě voliči SPD chodí k těm volbám do Evropského parlamentu méně. Jo, protože kdyby přišlo samozřejmě všech půl milionů, více než půl milionu voličů, kteří nás volili ve volbách do sněmovny i k volbám do Evropského parlamentu, no tak to získáme, tak to prostě získáme. Opravdu můžeme mít 4 mandáty, můžeme mít i 5 mandátů europoslanců. Jo. To znamená, teď je strašně právě důležitý, abychom my, co volíme SPD, nebo rád bych poprosil právě i o tu podporu, jak už jsem tady říkal, už se nechci opakovat, i ty strany pod 5%, aby podpořili SPD, i vy, co byste zvažovali třeba volbu KSČM nebo tak dále, tak já vás prosím pokorně prostě o vaše hlasy, jinak to propadne a to by bylo strašný. To je vlastně beznadějný potom. Když propadne hlas, tak je to beznadějná situace, že jo? Že co s tím hlasem? Ten hlas propadne a je to prostě... Prostě posilujeme Fialovu koalici potom. Takže, no a teď je důležitý, abychom právě všichni, co volíme SPD a co jsme na té vlastenecké scéně, tak abychom prostě přišli k těm volbám, protože tady vždycky měli velkou výhodu lidovci třeba, protože lidovci, jak existují desítky let, nebo ODS existuje 30 let, tak voliči jsou skutečně, jejich voliči jsou zvyklí, pravidelní těm a volbám. A jsou disciplinovaní. No jasně, tak oni jsou pravidelně zvyklí už k volbám desítky let
A právě proto právě lidovci třeba v těch volbách do Evropského parlamentu vždycky uspěli, přestože mají vždycky hrozně malé preference. Protože při té nízké volební účasti v tom poměru lidovci přišli lidovečtí voliči a potom vždycky získali překvapivý množství mandátů, přestože jejich reálné preference, kdyby, co se týče voleb do sněmovny, kdyby skutečně přišli všichni voliči, tak jsou vlastně marginální ty jejich preference. Takže tomu přeci nechceme, aby tam byli lidovci, přeci nechceme pana Zdechovského nebo další lidi, kteří v podstatě zrazují Českou republiku. A jako já s tím prostě, takže naší odpovědí musí být prostě demokracie, abychom masově přišli k volbám a prostě volili proti vládní pětikoalici. Tak teďka jdeme na další věc. A volili tak, aby hlasy nepropadly. Aby nepropadly hlasy. No. A proč volit proti pětikoalici? Já jsem se dočetl, že máme teď na rozdíl od covidové krize pominula povrchní krize ukrajinsko-ruské války a teďka je v podstatě relativně klid a přesto letos do začátku února byla nejvyšší míra nezaměstnanosti, která roste raketovou rychlostí. A proč? Já jsem se přečetl, že titulek zněl tehdy na mainstreamu. Malé firmy končí ve velkém. To znamená, ty malé firmy končí ve velkém množství. Proč? Protože tato vláda, a to je ta otázka na tebe, jak se tomu bránit, co ty na to? Tato vláda připravuje všechny lidi o peníze, aby měla na ty svý letadýlka a na to svý válčení a na tu podporu, nesmyslnou podporu Ukrajině, kterou už přestává podporovat většina Evropy. Je to tak. Oni se tomu brání i evropské země. Zatím Ursula a komise drží stejnou linii, ale už se bouří i evropské země. Tak proto musíme tuto vládu... Jakým způsobem by se dalo proti tomu, co tahle vláda dělá, bojovat. Vy nemáte tolik síl, ona má to osmičku, ona si dělá z ústavy hadr na podlahu. No, s tou nezaměstnaností to si teda řeklo velice dobré téma, který trošku bylo mediálně, podle mého názoru, trošku opomenutý. A je to opomenutý záměrně tím mainstreamem. Protože samozřejmě se nepotvrdila věc, protože nezaměstnanost stoupla na 4%. Ano. My máme teďka nejvyšší nezaměstnanost za poslední 3 roky. A 4% to už jako je poměrně znatelný. A teďka vlastně se tady tvrdilo, že vlastně Ukrajinci, potřebujeme Ukrajince a potřebujeme Ukrajince. No a teď se ukazuje, že ukrajinský síly přišly, ale nezaměstnanost českých občanů stoupá. Jo. Takže co to samozřejmě znamená? Tak může to znamenat i takový trendy, že Ukrajinci, že firmy berou na místa, kde by zaměstnali Čechy levné Ukrajince. Levní Ukrajinci, kteří bydlí tady na ubytovnách a mají menší nároky, tak vytlačují z pracovní pozic naše občany. Navíc podsekávají mzdy a naši občané samozřejmě pak těžko můžou hledat třeba adekvátní práci. To znamená, vůbec se nepotvrzuje to, že Ukrajince jsme tady potřebovali do takové míry, jo, jako jich vzala vláda 400 tisíc navíc, jo, o tom hovořím. Jo, samozřejmě určité množství Ukrajinců na stavební práce a já nevím, dělají uklízečky nebo umývají nádobí a tak podobně, no tak to ty potřeba byly, že jo, ale ne takto neřízeně, prostě se vezme 400 tisíc navíc a oni potom berou už práci Čechům, podsekávají mzdy a naši Češi potom končí na úřadech práce. Do toho se přidává samozřejmě to, že firmy mají problémy, protože jsou drahé energie, tak se potom zavírají se provozy v Polsku, kde má energie levnější, a tak dále, tak samozřejmě získávají třeba polský podniky konkurenční výhodu oproti českým. Takže ono je to jedno s druhým, ale má to společný jmenovatel. Je to neschopná Fialova vláda. Protože a škodlivá, protože jak to, že jsem vzali, jak ten aspekt, že jsem vzali 400 tisíc Ukrajinců navíc úplně zbytečně, kteří samozřejmě tím přínosem nejsou v takové míře už, v takovém množství. Zároveň ty nejdražší energie v Evropě,
a tak dále, takže ten mix v podstatě způsobuje všechny ty problémy. A já jsem jako k tomhle tomu ještě chtěl říct, že prostě vláda se úplně vykašlala na zvyšování mezd českých občanů, protože skutečně ten problém, že se všude berou dneska Ukrajinci zaměstnavatelé, protože jsou levní. A potom kvůli nim neroste Čechům průměrná mzda. A reálné příjmy už nerostou vůbec, naopak klesají kvůli Fialově vládě, to je úplně, to je ještě téma samo o sobě, to je opravdu to je tak škodlivá vláda, to je prostě neskutečný, ona vlastně okrádá lidi tou vysokou inflací o ty úspory a všechno. Ale takže musím říct, že ta nezaměstnanost, jako to je velice špatný trend. A dokonce se teďka ukázalo, že i lež se to potvrdilo, to, co jsem říkal celou dobu v televizi a útočili na mě, když jsem říkal, že ti Ukrajinci nejsou tím avizovaným přínosem ekonomickým. Vzpomeňte, jak mi opakovaně v partii na Primě mi říkali vládní představitelé, no ale oni tady pracují, 100 tisíc jich pracuje, no tak když ta pominu, že jich sem přišlo 400 tisíc, tak to je jedna čtvrtina, takže to je zlomek, ale 100 tisíc pracuje a je to přínos pro ekonomiku, máme to propočítaný a já jsem se ptala, kde to máte propočet, ukažte mi ty propočty, nikdo mi je neukázal a teď, ale hlavně minulý týden, ministr práce sociální věcí Jurečka řekl, že chce, aby Ukrajinci dostávali stejné sociální dávky jako Češi, jako mají nárok Češi, jako ano, Češi. Ano. No tak teď vlastně potvrdili svoji lež. No tak jestli jsou ekonomickým přínosem a jsou přínosem, tak proč potřebují dávky, až to tabene jako Češi? No tak teď to přece je jasný. A navíc jaký přínos prej těch 100 tisíc, co tady je zaměstnáno, z těch 400 tisíc, co přišli? To je teda číslo, který mi říkali v partii na Primě, je to asi měsíc a půl, že jo? Takže on se to tak zase nezměnilo. Tak zase tam úplně zamlčili fakta. No jasně, tak ti stocí, jako ta čtvrtina odvádí nějaký sociální zdravotní pojištění. Ale ten zbytek, kolik nás to stojí na zdravotnictví, kolik nás to stojí na sociální dávka, kolik nás to stojí na školství a všechno, to jsou přeci úplně jiný peníze, jako mnohem, mnohem větší samozřejmě, že jo. Takže to je neskutečný, jako to je fakt, jako, no tak je to ukrajinská vláda, no, jako oni prostě kašlou na český občany, hodili je přes palubu, proto je potřeba jí co nejrychlejší vyměnit. Zaprvé jsem četl, že zaměstnaných Ukrajinců je 18%, to jsem četl na mainstreamu, no. A za druhý jsem četl, že... Tak je to ještě méně, ještě 100 tisíc, co přišli, no, za druhý jsem četl, že se odhaduje, že se blíží počet Ukrajinců tady u nás k 8-9% populace, to znamená, no to je, ano. 800-900 tisíc, ano, který ano, jsou tady. Ano, to je. Jo. A za třetí, většina těch Ukrajinců nejsou váleční uprchlíci. No jasně, teď že ti nejsou. Řeknu, jak je český stát blbej z vlastní zkušenosti. Nebo oni to dělají schválně. Koalice, oni jsou blbí, oni to dělají schválně, oni jsou zaprodaný, oni nehájí zájmy České republiky, se podívej se na ty stíhačky F-35, co to má znamenat? 15 miliard ročně dopředu platit každý rok, až nám je potom někdy... A není tam sankce za to, když je ani nedodají včas? Čas tam není sankce. Za těch 11 let, oni mají dodat v roku 2035, není tam sankce, ale tady teda musím si rýpnout teda do Andreje Babiše, protože to teda je taky jako neuvěřitelný. SPD řeklo jasně, že když budeme ve vládě, tak prostě prozkoumáme tu smlouvu, protože ta smlouva je tajná, takže se k ní teď nemůžeme dostat ani jako opozice, tak si je za ní podíváme a pak, když to bude možné, že od ní odstoupíme. Andrej Babiš sice halasně kritizuje, toho si všímejte si ty niance, jo? To je přesně ono. Rozdíl mezi SPD a NEM. A další, jo? A jak on říká, to jsou předražený stíhačky a zbytečně se předražený. Ale řekl, že odstoupí od smlouvy? Neřekl. On řekl opak, že tu smlouvu bude respektovat a odstupovat nebude, ani to nebude zkoumat. To znamená, on jakoby se rozčiluje, jenom aby lidi, jakoby, aby se nepřipravil o voliče, že se dostali samozřejmě nutí ano pod palbu kritiky, že od té smlouvy neodstoupí a že ji bude respektovat. No a samozřejmě, takže se jako rozčiluje, plameně, ale teď se ptejme na tu podstatu. Řekl, že to přezkoumá a případně odstoupí. Podstata, neřekl, protože s tím ve skutečnosti prostě od toho odstupovat nechce. No a nebo to je ten se problém. Ukáže, až bude tím premiérem, jestli skutečně ty stíhačky bude platit a bude je mít, anebo jestli od toho odstoupí. To se ukáže ne, až v praxi. No to ne, protože jestli on řekl, že tu smlouvu bude respektovat, jo, a to zase není sranda, tyhle ty mezinárodní smlouvy, tady by stačilo říct přeci jako SPD, a v tom je ten rozdíl, že
že když budeme ve vládě, tak se logicky dostaneme k tomu obsahu té smlouvy a pak, když to bude možné, tak odstoupíme. To říká SPD. Ale Andrej Babiš ani smlouvu viděl, tak už od začátku říká, že ji bude respektovat a že ji bude plnit. Takže to je zásadní rozdíl. Doufám, že to vnímáme, všichni ten rozdíl, protože samozřejmě, bohužel, prostě SPD se ukazuje, že je jedinou tou vlasteneckou stranou, která nemá žádné závazky nikde prostě na západě, jako nemá nikde ani na východě a hájíme čistě politiku pro Českou republiku. Já to neříkám jako, prosím, neberte to zase, že jako něco rozdělu nebo kritizuju. Jo? Já říkám, my spolupracovat chceme, budeme spolupracovat, spolupracujeme, chceme ukončit Fialovu vládu, ale je potřeba si jasně uvědomovat rozdíly mezi SPD a NEM, které budou taky součástí případného jednání. My chceme jednat, my prostě budeme konstruktivní, ale je potřeba pořád, si myslím, že je dobře říkat, v čem jsou rozdíly mezi těma dvouma hnutíma, protože ty rozdíly jsou zcela zásadní jsou, ale nejsou nepřekonatelné v tom, aby jsme společně spolupracovali na vládní úrovni a já samozřejmě, jako já bych byl pro, samozřejmě někteří lidi říkají Andrej Babiš a Estébák a já nevím, co všechno říkají, no podívejte se, to jsou, já to vidím tak, že teď je tady Fialova vláda, nás volí voliči, když jsem to diskutoval s mnoha voliči, tak voliči si přejí, aby jsme ve vládě byli, já si to přeju taky, že jen tak můžeme realizovat naplno program. Je potřeba očistit prostě Českou republiku od té Fialovy vládní pětikoalice, jako prostě, a to je, myslím, teďka absolutní priorita a já bych ani neřešil nějaký dneska už persony, kdo je v ANU a kdo je v SPD, dneska se musíme prostě spolupracovat, podle mě názoru zatáhnout za jeden pro vás, proto já jsem rád za to vyjádření Andreje Babiše z víkendu, které jste určitě všichni zaznamenali, že řekl úplně naplno, že si spolupráci s SPD dokáže v podstatě představit, že už tu spolupráci nevylučuje. Je vidět, že Andrej Babiš si uvědomil, že tam jiná strana ani není v opozici, že jsme tam prostě dvě strany ale pořád jsou tam ty náznaky, to víme, že prostě mluví s ODS o případné alternativě, takže musíme být na pozoru a znovu říkám, žádná jiná strana, která by překročila 5%, se nerýsuje evidentně, všechny jsou pod 5% a hluboko pod 5%, ať je to socdem, ale ta je prounijní, že jo, ta je, když si vzpomeňte na Bouslava Sobotku, že jo, tak to si myslím, že ten program, nebo to, ten pan Šmarda je tam vede, tak to je, máte. No. To je prostě TOP 09, to je prostě TOP 09 jako programově bledě modrým. Pak už jsou, je to hluboko pod 5% všechny ty strany, jak socdem, tak KSČM, tak Přísaha, tak Svobodní a další z Trikolorů spolupracujeme, takže teď je fakt důležitý, aby nepropadly ty hlasy. Prostě je, jakože to neurčuje ty preference Okamura, to určují voliči, že jo, to určujete vy občani a je to prostě jasně daný, že hlas pro KSČM a další strany je prostě propadlý hlas a je to tak a není to žádná kritika z mý strany, já jenom konstatuju z desítek dosavadních průzkumů. Fialova vláda, když nastupovala, tak pan profesor Fiala s 10 tituly před a 54,5 tituly za jménem prohlásil, že to bude vláda podporující vzdělanost. Teď v rozpočtu na letošní rok, rok 24, Fialova vláda ministru Bekovi, ministru školství, sebrala 11,5 miliardy a zároveň jsou nefinancovatelná 4,5 tisíce míst nepedagogických pracovníků ze 7,5 tisíc. To jsou školníci, uklízečky, kuchařky a teď ti kantoři se rozčilovali a vláda jim řekla, že jim zkrátka ty peníze nedá až 1. července, až jak budou vidět, tak hospodaří za první půl rok. Tomio, umíš si představit, že by byla škola, kde by nebyl školník, protože by na něj nebyly peníze? Nebo že by se dětem nevařily v obědy? A no, posílali by se někam do hospody? No, ta situace opravdu s Fialovou vládou, to je nejhorší vláda, kterou jsem kdy zažil normálně. To je neuvěřitelné, oni devastují všechno. Já bych tady rád připomněl, že oni dali cirka 100 miliard Ukrajincům, takže 100 miliard Ukrajincům ano, ale jenom připomenu, že v loni, a my jsme tam obstruovali tenkrát, vzpomeňte na to, 14 miliard vzali zdravotním pojišťovnám. Já jsem na to upozorňoval, že to bude průšvih. Ministr Válek tvrdil ne a Fiala premiér tvrdili ne, zdravotnictví se nezruší. Já jsem říkal, no zhorší, protože my máme naše lidi třeba ve VZP, že jo,
a prostě oni tam jsou, oni u toho jsou a říkali, že jasně, že se zhorší, protože zhorší dostupnost péče a všichni to už na sobě cítíte, ano, že je ano, zhoršená ano, dostupnost ano. zdravotní péče. Vidíte to i na tom nedostatku základních léků. To znamená, ta vláda nás prodala pro americký, ukrajinský a bruselský zájmy. Nás prodali normálně. Tahle ta vláda normálně... Prodala své vlastní občany. To je vlastizrádná vláda, která prodala nás občany. Mě to fakt rozčiluje. No, protože prodala nás prostě na úkor prostě cizích zájmů. To je úplně neuvěřitelné, co se tady děje. A já myslím, že tu vládu musíme opravdu ukončit co nejrychlejš. Proto vás o to chci, to je mým jediným teďka už cílem. Ukončit vládu, aby jsme... A prostě nastolit normální vládu, prostě, která bude pracovat pro český občany. Já tady už podle mě jiný cíl není, už nemá ani podle mě spekulovat smysl, když to hodně zjednoduší spekulovat o nějakých personálích a kdo, jak. Prostě strany, co mají přes 5%, jsou daný, jsou tam dvě opoziční strany, pak je tam blok té Fialové koalice, blíží se volby, cílem musí být vyměnit Fialovou vládu, aby peníze šly znovu, k českým občanům znovu, a to si myslím, že celkem v kostce, co je mým cílem, a prostě, no a udržet svobodu, suverenitu, prostě nemít tady ty cizí migranty. Teďka oni odsouhlasili ten migrační pakt EU, Fialová vláda opět zradila, podrazila naše zájmy, protože se alibisticky zdrželi při tom hlasování. To je neskutečný podraz. No a teď si vemte, jak ty média psali, ty provládní. Fialová vláda nepodpořila migrační pakt. No tak nepodpořila, nehlasovali pro, ale zdrželi se. A tady připomenu, že Slovensko, Polsko i Maďarsko hlasovali proti migračnímu paktu, ale byli jsme přehlasovaní, protože byli nás přehlasovali a samozřejmě ta vládní koalice Fialová se pouze alibisticky zdržela, takže zdržet znamená být pro, že logicky, že ve výsledku. To znamená, je to úplně skutečný. Ono to totiž v tom Evropském parlamentu funguje jinak. Když tady v Českém parlamentu se hlasuje a zdrží se někdo hlasování pro nějaký návrh, tak de facto s tím návrhem nesouhlasí. A ten hlas se zkrátka nepočítá. V Evropském parlamentu, jak říkal Ivan David, ten, kdo se zdrží, tak se ten jeho hlas počítá, jako kdyby byl pro. Je to tak, tam je to jinak, proto o tom hovořím a myslím, že jste to vysvětlil úplně perfektně, to je taková zajímavost. Tady jenom poznamenám, že ono se nehlasovalo ještě v Evropském parlamentu, hlasovalo se na Radě Evropy. To je to tež. No, ano, je to tež, to je jenom fakticky upřesňuju, do Evropského parlamentu teď půjde, ale to už je jenom formalita, protože v Evropském parlamentu mají většinu právě ty proimigrační, tyhle ty liberální strany. A mimochodem i ta frakce ALDE, liberální, ve které je právě členem hnutí ANO, tak ta bude právě hlasovat taky pro tu migraci a pro ten migrační pakt, takže to je taková jako, no je to potřeba říct si tohle. Tam je v podstatě jediná frakce, která je proti tomu, a to je ID. No jasně. Žádná jiná frakce je to tak? Není proti tomu. Jsou je tam to někteří poslanci z těch jako jednotlivci, kteří ale nic nezmůžou. No jasně. No ne v těch jiných frakcích, maximálně v té ECR může být někdo, jo, ale pak tyhle tyce ALDE, jak je hnutí, ano, takhle. No tak jenom připomenu, když se hlasovalo o Green Dealu v roce 2021, tak všichni europoslanci zvolení za ANO, Charan, Zvádla, Bejo a další hlasovali pro Green Deal, pozor, pro Green Deal. Jako europoslanci SPD hlasovali proti Green Dealu. To znamená, hlasovali pro Green Deal, to znamená proto zdražení těch energií. No a dneska Andrej Babiš říká, že bude otvírat Green Deal, když bude ve vládě. Teď proto před v roce 2021, když se bylo finální hlasování o Green Dealu, dokonce bez výjimek proto hlasovalo hnutí, ano. To znamená, tady opět pozor na tyhle ty hlasování, jo, kdy SPD poctivě drží tu linii, kterou jsme slíbili ve volbách a nehlasujeme jinak v České a neříkáme jiné věci v Čechách a v Evropské unii, abychom se zalíbili. Tak vážení posluchači, poslední, bude 9:00, ano. Abychom si dali přestávku. Ano. A těším se na dotazy. Takže právě chci říct, když mám pořad v pondělí, pravidelný pořad na dopisy posluchačů, tak mi chodí hodně dotazů. Vy zeptejte se o tom, já Okamury, zeptejte se, jak co na to říká Okamura. Teď máte tady Okamuru přímo ve studiu. Volejte, ptejte určitě, se, pište SMSky na telefon 731 720 756 a ve druhé části dnešního pořadu vám, Tomio, na ty vaše otázky rád odpoví. A protože máme ještě minutku času, tak se zeptám úplně na jednu jednoduchou otázku. Budeš účasten těch meetingů, o kterých si hovořil i ty, anebo jenom europoslanci? Těch meetingů budou desítky.
Jo, to znamená, na většině se nemůžu časově zúčastnit, že musím jít ve sněmovně. Ty meetingy budou probíhat v pracovní den, jsou, aha, jako, aha, jo, to je vesměs pracovní den, logicky, protože o víkendu lidé třeba odjíždí na chaty nebo mají volno, jo. Jako to znamená, ty meetingy jsou vesměs pracovní den, respektive jsou to besedy s našimi kandidáty, budou jich desítky, jich několik desítek, jo. Já už jsem některý viděl pozvánky, ano. Během těch tří měsíců bude to desítky besed, takže většiny se nemohou zúčastnit, protože musím být ve sněmovně. Jasně, jo, jako, jasně. Takže a vidíte, jak to teďka ve sněmovně. To totiž byla jedna z těch otázek, které si no, takže rád bych se zúčastnil, ale prostě není to možný se rozkraje, protože samozřejmě posluchači Svobodného rádia, protože sledujete politiku podrobně, tak víte, že bez mé přítomnosti nebo se prostě ve sněmovně to vlastně nelze, že jo, to vlastně nelze, protože ta sněmovna poslední dva roky funguje tak, že ta Fialová vláda opravdu absolutně nejedná o ničem a prosazují, co prosazují, že víte, že jsme tam každý den v podstatě i často do noci, mm-hmm, i po půlnoci a teď si představte, že já budu na besedu a teď tam, a tam každý den je tam opravdu mela v uvozovkách v té sněmovně, kdy prostě musím se okamžitě jako postavit proti té pěti koalici a prostě bojovat. S právem předností. No jasně, jasně, a bojovat a samozřejmě tak přeci jenom něco jiného, když něco řekne žadový poslanec a když samozřejmě my, co prostě jako jsme lídři, tak samozřejmě to jinak rezonuje taky a zjednáme si trošku jiný respekt i u té pěti koalice, takže moc rád bych se účastnil, když to půjde, tak se budu účastnit, ale protože je to pracovní den, kdy prostě permanentně běží sněmovna, tak ta moje účast na těch besedách bude malá, ale bude tam vždycky pan Mách, Petr Mách, bude tam, budou se střídat Zuzana Majerová, Ivan David, naši poslanci vždycky u toho budou, z toho daného kraje, takže zastoupení bude skutečně velké, jo, skutečně velké z naší strany a samozřejmě od jara začnu jezdit, já o víkendech začnu jezdit samozřejmě na ty, jak je mým zvykem, když se spoustou z vás jsem se potkal, budu jezdit zase po městech České republiky, na různé ty veřejné akce, městské slavnosti, jasně. Slavnosti vína, slavnosti piva, prostě kde chodí tisíce, deset tisíce lidí, takže se těším na setkání s vámi a to jsou ty víkendy, kde, protože já pracuji o víkendu, že jo, jak je o mě známo, já pracuji bez pauzy, to znamená, to bude moje víkendová náplň, no, tak kdyby ta sněmovna fungovala rozumně, tak samozřejmě ty besedy jedu taky, že jo, ale vlastně dnes to funguje tak, dřív jsem to nezažil, že vlastně vy ani v ten den nevíte, v kolik skončíte. Ano. To znamená, já v podstatě nemůžu slíbit účast na žádné besedě předem, ani to avizovat, ani tomu udělat propagaci, protože pak se protáhne sněmovna, což je v podstatě ve více než 50% jednacích dnů se to nějakým způsobem nebo prostě z poloviny až ta pravděpodobnost, že se to protahuje oproti slíbenému, oproti avizovanému konci a to se rozhoduje až ten den dopoledne třeba. Takže samozřejmě ta priorita, jako ta sněmovna má jasný prioritu, což určitě všichni chápeme, že prostě... Tak, abychom to neprotuhávané protahovali, máte teď možnost na ten uvedené telefonní číslo psát SMSky a za 15 minut i volat přímo. Přišíme se. Máme po přestávce, já jenom vypnu muziku tady a ještě jednou vítám Tomio Okamuru. Mm-hmm. Tomio, ahoj. A podívám se hned na vaše dotazy, kolik jich tady je. Je jich tady dost. Jako obvykle, takže jdeme na to, abychom to zdržovali. První z nich. Dobrý večer. Zdravím pana Kapala a skvělého pana Okamuru, kterého bych se chtěla zeptat na hodně diskutované téma poslední doby. Výpověď bez udání důvodu. Je podaný návrh, od kdy hrozí, že by zákon platil. A myslí si pan Okamura, že to má šanci projít? Nechci ani domyslet důsledky, jaké by to mělo. Děkuji za odpověď, ptá se Pavlína Střince. Tak ministr Stanjura za ODS, ministr financí, to teprve řekl, je to minulý týden, tuším. To znamená, ve sněmovně to ještě nemáme, ve sněmovně to ještě není. Samozřejmě hnutí SPD zásadně nesouhlasí s tímhletím návrhem Fialovy vlády, nesouhlasíme s tím, aby bylo možno podávat výpověď bez udání důvodu. Já si myslím, že je to špatně, jo, a ohrozí to sociální jistoty spoustu našich občanů. A takže my s tím nesouhlasíme. Takže od kdy to bude platit, to je teďka neznámo, jestli a od kdy, protože samozřejmě znova zdůrazním, že to bude mít víc faktorů. Jo.
Za prvé, ještě to teda ve sněmovně nemáme, takže to je otázka samozřejmě mnoha měsíců, i kdyby to tam bylo teď, že nějaký legislativní kolečko je nějaký a tak dále. Ale samozřejmě vzhledem k tomu, že tady budou ty volby do Evropského parlamentu, tak kdyby ty volby dopadly špatně pro pětikoalici, a o tom jsme mluvili v první části pořadu, tak samozřejmě oni postupně upustí od těchto nápadů, protože samozřejmě vidí, že to nikam nevede. Proto je potřeba opravdu, abychom se zmobilizovali, abychom přišli k volbám a prostě, aby prostě jasně to vyhrála, aby SPD získala co nejvíc hlasů, aby opozice to vyhrála, ty volby do Evropského parlamentu a samozřejmě to je ten nejlepší lék na tu pětikoalici, která samozřejmě potom ustoupí, rozhádá se, ustoupí od toho a samozřejmě v takovém případě si umím představit, že by i některé strany pětikoalice, ty, které by skončily špatně v těch eurovolbách, tak to nebudou chtít podpořit, čo, tenhle ten návrh, protože to už by bylo moc. Takže máme tady telefonát, já ho vemu, bereme si sluchátka, abychom slyšeli. Dobrý večer. Ano, slyšíme se. Hezký večer, pane Kapo, zdravím, tady Mirek Zajíček Mokov. Volí se v PD, naočkovanej a chtěl by tady měl bych takové doporučení pro pana Okamuru. Že v každém pořadu ve sněmovně všude musí zdůrazňovat, že ODS byla u všech zlodějů ve vládě od roku 90. To je strašně důležitý, aby se ty voliči uvědomili. Jinak hezký večer, tak se daří večer. Děkuju za podporu taky. Děkuju samozřejmě za... Poslouchejte prosím odpověď rádiu, ano? Ano. Takže děkuju taky za podporu. A no tak samozřejmě děkuju za připomenutí a budu se to snažit zdůrazňovat, protože máte pravdu, že by člověk předpokládal často, že to občané si na to pamatujou, co tady předváděla ODS, teď to máte ty privatizace různé a privatizace vody, že jo, a všechno to bylo úplně strašný, ale máte pravdu, že je to potřeba připomínat. Děkuju. Děkuju za připomenutí. Tak já se podívám na další SMS-ku. Takže tohle, ta tady SMS-ka se mi neobjevila. Tam jenom volby napsáno, nic víc. Takže jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer. Neklesejme na mysli, ještě pracuji, a to mezi lidmi. A každý rozhovor s normálními lidmi na politické téma zakončíme shodou na volbě SPD. Přibývá voličů, to rozhodně. I když se zase vynořují zbyteční zlodějí hlasů různí volní, turkové, konečné a spol. Já nevím, snad nechápou podstatu a okolnosti těch voleb. Oč teď opravdu jde, zeptám se. Budete mít nějaké propagační materiály? Dal bych si je, jako vždy na dům, s polohou na vysoce frekventovaném místě. A jde o každý hlas. A ještě dotaz. Když pan Mach nesouhlasí s vystoupením z NATO, jak s tímto pracujete? A díky za bojovnost, děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. Děkuji za ty dotazy. Já to vezmu odzadu. Hnutí SPD nemá v programu vystoupení z NATO. Hnutí SPD má v programu referendum o vystoupení České republiky z EU a z NATO. Co se týče EU, a děkuji za ten dotaz, já už jsem říkal mnohokrát, že v takovém referendu bych hlasoval pro vystoupení, že máme v názvu Svoboda a přímá demokracie, to je přesně to referendum, přímá volba, odvolatelnost politiku, jejich hmotná odpovědnost a tak dále. A právě teď se těším na předvolební besedy, kde bude besedovat náš lídr, ekonom a bývalý europoslanec Petr Mák, vysokoškolský pedagog, který je hlavní postavou toho euroskeptického přístupu a umí perfektně, napsal to mi knížku, ekonomicky vysvětlí, proč je výhodné vystoupit z Evropské unie. To znamená, to je samozřejmě jedna věc. Druhá věc je NATO. U NATO já si představuji, že by ten model měl být, mně by se líbí rakouský model, budou přímný. Rakousko je neutrální zemí, která prostě dělá politiku všech azimutů. Petr Mach, já jsem s ním o tom mluvil, je to v podstatě v souladu s tím, co říká SPD, protože on to myslel tak, že v tuto chvíli nemá Česká republika jinou alternativu, protože my nemáme
My nejprve musíme připravit změnu struktury České armády, aby na prvním místě byla obrana českého území a obrana našich občanů. Nesou to v podstatě zahraniční mise, no, takže je potřeba samozřejmě úplně změnit strategii armády, ta připravená není, a samozřejmě potřeba posílit aktivní zálohy a tak dále, aby ten systém byl podobný, jako je ve Švýcarsku, třeba v Rakousku a podobně. To znamená, Petr Mach to myslel tak, že teď v tuto chvíli není, Česká republika není připravena na to vystoupit z NATO, protože není ta alternativa, není to vytvořeno, ty alternativy, které jsem tady naznačil, má to výborně zpracováno náš expert na obranu, pan inženýr Radek Vích, což je plukovník ve výslužbě, je to náš poslanec. A je to dlouholetý voják z povolání, který pracoval i ve strukturách NATO, zastupoval Českou republiku ve strukturách NATO na generálském postu Bruselu a i na generálním štábu léta pracoval, takže má zkušenosti, právě ví, tak ví, jak to funguje. To znamená, tady jenom abych to vysvětlil, a já, co se týče mě, znovu jsem říkal, mně se líbí ten rakouský model, neutrální země, politika všech azimutů, to je takový moje přání a to by bylo pro Českou republiku úplně optimální, takže my jako SPD, je to u nás známo, že jsme velice kritičtí k politice NATO, zároveň nejsme nějaká strana, která jenom vykřikuje něco bez nějakých reálných podkladů. My víme, že nejprve je potřeba připravit tu alternativu, my to máme zpracováno na několika stránkách, to zpracoval Radovan Vích už před minulými volbami, právě ten přechod České republiky, té armády, k té soběstačnosti, k tomu, abychom byli sami obrany schopní, a v takovém okamžiku myslím, že je úplně ideální nabídnout to referendum o vystoupení České republiky z NATO, předložit argumenty občanům pro a proti, že chceme, aby to dopadlo samozřejmě, že jo? A protože když by takové referendum bylo, představte si to, a nebylo by to připraveno tak, aby většina občanů pochopila, že ta alternativa tady je, ta bezpečná alternativa, tak samozřejmě to referendum taky nemusí dopadnout, že jo? Jo, jo, a to by potom bylo obrovské selhání už na mnoho dalších let. To znamená, my to máme připraveno přesně po krocích. A Petr Mach to se komunikoval v tomto smyslu, že teď ta alternativa není připravena. Jo? Takže je to plně v souladu. Já jsem si o tom mluvil. Já osobně za sebe bych vystoupil z okamžitě, kdyby to šlo na to okamžitě, z jednoho prostého důvodu, vážení. V celé historii Československa a České republiky nám anglosasové, co jsou hlavní představitelé NATO, nikdy v ničem nepomohli. Je to tak? Je vždycky to nás tak. Naopak potopili. Ano, je to tak. Kdyby jsme byli napadeni, je to nesmysl, ale kdyby, věřím, že by NATO nehnulo ani prstem, protože by přesně zjednalo v intencích někdejšího ministerského předsedy Velké Británie Nevilla Chamberlaina, který prohlásil: kdo z vás zná, k Angličanům, malé Československo? Přece kvůli takovému malému zemičce nepůjdeme do války. Takhle by se postavilo na to. Proto já jsem pro okamžité vystoupení z NATO. Ovšem, já to můžu tisíckrát chtít, ale situace je jiná. Jasně, ono, historická zkušenost mluví jasně. Když se zeptáte odborníků i Radka Vícha, tak ono to chce připravit i ty zbrojní systémy, které jsou teďka prostě integrovaný do toho NATO, všechno, jo. To znamená, já s tebou jenom můžu souhlasit samozřejmě. Já bych si přál, aby jsme byli zemí po vzoru Rakouska. Ano, já taky. Zopakuju to už po třetí. Zároveň odpovědně říkám, že proto je potřeba, aby SPD bylo ve vládě, aby jsme měli co nejvíc hlasů, aby jsme měli páku na toto odpovědně připravit tak, aby jsme mohli občanům nabídnout tu alternativu, skutečně jasnou alternativu, která je skutečně realizovatelná, připravit to všechno, předjednat to, samozřejmě to bude velký halo, samozřejmě, a budou tam i velké tlaky v takovém případě, a já jsem pro, a důležité je, aby takový krok dopadl dobře v takovém případě, protože kdyby nedopadl dobře, tak je to třeba na třeba 10 let je to zmařený, že jo? Jo, takže pozor na to, my k tomu přistupujeme velice odpovědně, a tak to je podle mě k tomu potřeba přistupovat, aby jsme naopak nenabili té protistraně, což by byla velká politická chyba, že jo? Která by zatila naše záměry a záměry našich voličů v této věci samozřejmě. Dobrý večer, sliby se mají plnit. Pokud jména měla do Evropské unie nebo Evropského parlamentu za SPD být sdělena v lednu a už jsou známa, tak proč ty tajnosti? Jsou ještě pochyby nebo neschoda o vašich společných kandidátech?
Ptá se volič SPD Mirek Vaněk. Mirku, děkuju za ten dotaz. Je to opravdu, věřte mi, je to opravdu jenom tou časovou záležitostí, protože v té sněmovně se to strašně od začátku nového roku mele a těch minut tam 21, jsou tam náhradníci. Ta kandidátka proběhla úplně bez problémů, proběhla to na základě nominací z krajů. Jediné, co tam chybí, je, aby si z předsednictva zasedlo a už to jenom odmávlo schválit to jedním hlasováním, aby jsme to schválili. To znamená, my jsme měli mít předsednictvo dneska, ale bohužel dva členové předsednictva se nemohli dostavit. Jeden byl v zahraničí, druhý byl nemocný, takže jsme nebyli usnášení schopní, takže jinak by to bylo schváleno už dneska. Jo, takže já se omlouvám za to, sliby se plnit určitě mají, ta kandidátka je hotová, naopak už kandidáti se nás o to ptají, chceme to rozjíždět všechno, ale prostě v té sněmovně, kde jsme byli každý den do noci a odpovědně jsme to chtěli projednat, každý místo, aby nám tam sedlo i z hlediska krajů a podobně, tak já tu kandidátku mám tady, já ji mám tady v telefonu, jako já ji tady mám hotovou, jo, jako, ale poté, jenom abych byl odpovědný, musí to projít finálním hlasováním na předsednictvu a už je to úplně v pohodě a jde to ven. Takže je to otázka opravdu chviliče. Se omlouvám za to. Jsou to jména, jako ta první trojka, to je prostě jasná jména. Jsou to i známé osobnosti. A dál tam máme tam naše zastupitele, už prostě různí, jsou to vesměs všechno naši zastupitele, kteří už jsou zvolení prostě na úrovni krajů a podobně, takže takhle to je poskládáno. Další dotaz. Zdravím vás, pane Kapele, a také pana Okamuru. Mám dvě otázky. Za prvé, říká se, že když chceme mír, máme se připravovat na válku. Proto bych poprosil pana Okamuru, jestli může stručně popsat koncept SPD pro budování armády. To si teďka v podstatě řekl, to se budeš opakovat. Švýcarský, rakouský typ. A druhá otázka. No. Dále by mě zajímalo, zda má SPD koncept pro podporu vědy a výzkumu a jak výsledky zavádět do praxe. Děkuji za odpověď. Přeji hodně úspěchu. Z Moravy zdraví Stanislav. Tak, co se týče té armády, tak já to teda v pár větách rozeberu víc, pak samozřejmě sem chodí Radek Víš, že jo, do pořadu. No já ho jsem zval asi třikrát a nikdy nám to nevyšlo, tak ho musím znova zavolat. Jo, určitě, to by bylo zajímavý. Když to jenom řeknu, jsou to ale slova našich odborníků v čele s Radkem Víchem, kteří, že jo, Radek, to je náš expert na obranu, má jak střední vojenskou školu, tak vysokou vojenskou školu má, takže to v tom, že celý život. 10 let dělal na generálním štábu, že jo, i potom v těch strukturách na to za Českou republiku, účastnil se mise v Mali, prostě má zkušenosti, prostě opravdu velký. A za prvé, je potřeba změnit strukturu výzbroje, protože dneska je Česká republika má výzbroj spíše toho nikoli v obraného charakteru, ale útočného charakteru, jo, a teď mi nechyde za slovo, jsou to slova, která ten základ znám právě protože z těchto diskuzí nejsem ten odborník. Samozřejmě, takže to je samozřejmě něco jiného, stíhačka F-35 a je něco jiného prostě výzbroje, které jsou určené pro zahraniční mise, ale my potřebujeme, aby strategie byla obrana našeho území a obrana našich občanů. Takže ta změna té výzbroje, to je prostě jeden problém. Druhý je, že je potřeba úplně na maximum motivovat občany, aby se zúčastnili formou aktivních záloh. Jako ty motivační faktory můžou být různé, třeba my navrhujeme 6-týdenní dobrovolný výcvik v místě bydliště na úrovni okresu, kdo by se zúčastnil, tak aby měl samozřejmě kompenzovaný ten příjem, o který přijde v zaměstnání v tu dobu. Bonusem může být třeba udržení zbrojního průkazu, který mimochodem trvá dneska kratší dobu než 6 týdnů. To znamená, aby to byl příjemný bonus, třeba aby jsme motivovali občany k tomu, aby se těch výcviků dobrovolně účastnili, mohlo by se to účastnit i muži, i ženy staršího věku. No a samozřejmě na těch základních prostě pilířích by potom samozřejmě byla postavená i případná obrana České republiky, kdy samozřejmě bez toho, že budeme ve strukturách NATO, podívejte, jak to chodí ve Švýcarsku, skutečně ty výcviky mají každý rok, tuším do 50 let dokonce. Švýcaři na to chodí rádi, jsou na to zvyklí vlastně, jsou na to zvyklí od malička, takže potkáte i švýcarské občany vlastně v přímeském vlaku, jak mají přes rameno zbraně, že jo, a podobně a jdou prostě. Jo, prostě to je
to, tam už ta výchova je takováhle, že oni jsou zvyklí, že se musí bránit sami a že prostě co si neudělají sami, tak to nebude, protože prostě žádná velmoc, přesně to tak je, tak prostě jakoby jejich zájmy v podstatě nikdy hájit nebude, že jo. Ale mně se líbí ten rakouský model, prostě Rakousko je nám hodně blízká země, všichni známe a vidíte, že to funguje dobře. Takže takhle jsem to jakoby naznačil, teď co vám to naznačil, jak by to mělo být. Samozřejmě tu hloubkou prezentaci, já jsem ji viděl, má to asi 10 strán, máme to podrobně zpracovaný, projednaný prostě s expertama a dobrý by bylo, aby se dostali na těch vých, aby vám to řekl podrobněji. Co se týče podpora vědy a výzkumu, tak tady v podstatě problém je v tom, že málo kdo se do toho snaží jakoby píchnout, pojďte si na paní Langšádlovou, to je ministryně pro vědu a výzkum, která ale nikdy žádnou vědu a výzkum nedělala a ukázalo se, že je úplně nekompetentní, to je stop 09, ale problém je, já vidím problém ve více oblastech. Za prvé, že ten výzkum, který se provádí v České republice, je otázkou, je potřeba analyzovat výsledky těch výzkumů skutečně, protože já když se dívám na výzkumná pracoviště třeba v Japonsku, tak oni jsou skutečně provázány se špičkovými podniky a ten výzkum opravdu směřuje k tomu, že jsou to pak uplatnitelný v praxi, už je to propojený samozřejmě potom i biznisově, že potom samozřejmě ten výzkum v podstatě vydělává, jako vydělává i těm výzkumným pracovištím, pracuje se už na konkrétních věcech, probíhá i tam i ten základní výzkum, takže to jsou všechny věci, které dřív v České republice, v Československu probíhaly a všechno v podstatě podle mého názoru neprobíhá tak, jak je, třeba Akademie věd má obrovské rozpočty, ale v podstatě teď jsem o tom četl před nějakou dobou nějaký článek, že skutečně by bylo dobré, aby vláda veřejnosti prezentovala, jaké jsou vlastně výsledky na mezinárodní úrovni těch výzkumů té Akademie věd. Jaké jsou finanční přínosy, když stát investuje skutečně miliardové rozpočty do Akademie věd, tak jak se to vrací tomu českému státu? Na čem se to vrací? V čem se to vrací? Jaký je ten výzkum opravdu úspěšný, že obstojí na mezinárodní úrovni, skutečně ve velkém, a neskoumají se věci, které třeba jsou slepou uličkou a které vlastně nelze ani nějak zpeněžit v podstatě nebo nějakým způsobem, aby na tom Česká republika vydělala. A to jsou všechno ty otázky, na které prostě vláda tu odpověď nedává, nenabízí, i když se ptáme. A samozřejmě vždycky slyšíme jenom, že ty rozpočty mají být horentní, ale když se někdo zeptá prostě na to, co, kde a jak, tak to nikdo není schopný vysvětlit. A já si myslím, že tady je potřeba začít tu debatu. Jdu dál na další otázky. Ono by se o tom dalo diskutovat delší dobu, ano, ale jdeme na otázky. Dobrý večer, pan Klaus sám řekl, že ODS je ukradená a nepoužitelná značka. Někteří doporučují na ty Ropušanovy rejdy nechodit. Ty darebáky může volit jen blázen. Je možné je hnát k zodpovědnosti a potrestat? To je první otázka. Některé malé stany jsou jistě proto, aby vám ubrali hlasy, i když mluví hezky a mladí na to skáčou. Bohužel. Vás i ano, bohužel ti darebáci onálepkovali tak, že jim to nevysvětlíte. Fandí hodně svobodním motoristům a přísaze. A co říkáte rozhovoru s Putinem? Byl to ten americký novinář. To je státník, řekla bych. Moc zdravím, držím palce a přeju výdrž a úspěch. Můj hlas máte jistý. Blanka, to je z Brna. Jo, bude SPD besedovat i v Brně? Dobrý večer, Blanko. Já předpokládám, já jsem teďka ten seznam nemám u sebe, ale tam seznam asi 30 besed, takže Brno tam 100% bude taky. Já jsem dal pokyn, aby to byly už před asi 3 měsíci, když se začalo chystat, aby to obsáhlo, stejně jako v loni, jsme dělali besedy ve všech okresních a krajských městech, ve všech úplně. To znáte, nějaký tuším 80 měst a obcí, 80 měst, pardon. Takže i letos by to mělo být ve všech krajských městech a okresních městech by měla být beseda. A pak, že by to bylo možné v nějakém menším ještě městečku. To znamená, takže Brno by mělo být 100%. Dále teda to rychle pro glosu, co jste říkala. No tak samozřejmě, co týče potrestání těch vládních stran za to, co dělají, tak politická strana je postavená tak, že samozřejmě tu možnost, jak potrestat politickou stranu, mají občané ve volbách v podstatě jenom. Proto mimochodem my
prosazujeme tu přímou demokracii jako jiná strana, aby byla možnost odvolatelnost politiků, zákona o referendu, přímá volba politiků, jejich osobní hmotná trestní odpovědnost. My jsme v tomhle jedinou stranou, která to prosazuje. A tady právě by se zvýšily ty kontrolní mechanismy tak, hlavně ten zákon o referendu je klíčový, protože i kdyby třeba, teď se podívejte, pětikoalice proti vůli lidí okradla důchodce, okradla zdravotně postižené občany, v podstatě okradla všechny lidi tím, že vzali peníze ze zdravotní péče, takže lidi teďka mají problémy s tím. No a jak může občané zjednat korekci, když vládní pětikoalice před volbama neslibovala, že bude zvyšovat daně? Oni obelhali lidi a neslibovali ani, že budou snižovat důchody. Obelhali lidi a občan nemá možnost korekce, když vlastně politici obelhali lidi a podvedli lidi. Proto je klíčový ten zákon o referendu, závazném referendu, aby když si občané se sbírají podpisy na otázku, souhlasíte se snižováním důchodů, a odpověď byla ne, tak prostě to bude ne. A politici musí dát rezervy jinde, například tím, že nebudou posílat peníze na Ukrajinu. Že jo? To znamená, to je skutečně ten trest. Dneska potrestat politiky v podstatě není možné a nám to vadí. Proto já od začátku prosazuju tu přímou demokracii, že jo, a prostě zbývají jenom ty volby, no, jako je to tak. Například ve Švýcarsku bylo celošvýcarské, ne kantonální, ale celošvýcarské referendum o tom, jestli se mají zvyšovat daně. A Švýcaři rozhodli, že ne. A švýcarská vláda to plně respektovala. No, tak teď to bylo možná ještě nějaké referendum, ale to referendum, kde se hlasovalo zvýšení daní, tam rozhodli o zvýšení daní. To bylo DPH. Daně, to bylo jiný daně, to bylo o DPH. To byla DPH, přesně, no. A tam zvýšilo, zvýšili. Asi ze 7,2, 7,8 to zvýšilo. Ano, zvýšili to malej ten, ano. Ano. A to je přesně dobře, co říkal, protože tam to byly základy daní někde. A takže Švýcaři hlasují odpovědně. Ano. I o snížení nebo nezvýšení, ale i o zvýšení daní. Ano, ano. A je to na lidech a lidi potom nemusí nadávat. Protože když ta vláda je slušná a vysvětlí to dobře občanům, proč je to potřeba, tak vidíte, že není pravda to, co říkají odpůrci referenda, že lidé by si třeba zrušili daně. Není to pravda, protože lidé chtějí mít sociální služby, chtějí mít péči, to je absolutní lež, prostě to je populistická lež, když odpůrci referenda tvrdí, že prostě lidi by si snížili daně. Lidi chtějí mít školství, chtějí mít silnice, to není přeci pravda, ale nechtějí jenom, aby politici kradli, o to přeci tady jde. No a když jenom krátce proberu ten zbytek, ano, malé strany, tak o tomu jsme hovořili, jsou to strany pod 5%, já proti ním vůbec nic nemám, ale teď jdeme do voleb a je důležitý, aby nepropadly hlasy vůči Fialově pětikoalici. Tak jako třikrát. No, takže to je důležitý, no to jak Putin, že jo, tak je vidět, on hájí svoje zájmy, on jde taky do voleb, jak víme, hájí svoje zájmy, pro něj Rusko na prvním místě a stejně jako pro Trumpa je Amerika na prvním místě, stejně jako pro čínského prezidenta je Čína na prvním místě, takže samozřejmě naivní, když já čtu nějaké komentáře, které vytýkají Trumpovi, čínskému prezidentovi, Putinovi, já nevím komu, že hájí zájmy své země a svých voličů, co jiného by asi měli dělat. Dneska mi připadá, že už ten politický mainstream a ty provládní média chtějí nám snad vnutit myšlenku, že se mají hájit zájmy Bruselu, prostě někoho, kdo je tisíce kilometrů daleko a nikdy tady s náma ani nežil. Že to snad je norma. No to není norma. SPD je pro české občany, pro nás je Česká republika na prvním místě, na rozdíl od toho ostatních stran, který hájí politiku Bruselu a což je teda i hnutí, ano, že jo, i pětikoalice, o Green Dealu jsme mluvili přeci, že jo, takže tam hlasovali všichni pro Green Deal, včetně hnutí, ano, že jo, my jsme byli jediní proti, prostě to jsou, že my nechceme prostě drahý energie, tohle to je teďka výsledek. No a jestli můžu s dovolením jenom říct jednu větu, abych to nezapomněl, já jsem začal točit nový podcast, doufám, že mi dovolíš jenom pozvat posluchače, začal jsem točit nový podcast, jsou dva díly už, jmenuje se Mezi dvěma světy. Takže když si zadáte jenom do YouTube Mezi dvěma světy, je tam ještě nějaký starý Mezi dvěma světy, to se mě netýká, jo, nás je ten, ale tam je to od počátku vidět hnedka, tak já budu rád, když se to skouknete a když si dáte odběr. Je to apolitický podcast, to znamená, vůbec se nemluví o politice, ale spíš o takových normálních prostě problémech nebo záležitostech, které prostě nás provází denním životem.
prostě pro moderátora jsem si vytvořil jsem spolupráci s klukem, s mladým klukem, s Jakubem Mírou, který ho znám 8 let a on vlastně moderuje to Clash of the Stars, to je teďka taková móda, to je jak se tam ty influenceři, ty známí osobnosti bojí v té kleci. Jo, ale to prostě z jiného prostředí úplně kluk, proto je to mezi dvěma světy a teď jsme tam měli už první hosty, takže třetí díl, budu rád, když se taky mrknete, bude zveřejnění tak za týden, bude tam olympijský vítěz ve střelbě David Kostelecký a influencerka Laduš, kterou sleduje, má asi 500 tisíc odběratelů na sítích, mladá holka 21 let. Takže takovýhle jsou to hosti ze všech stran a říkáme tam své názory, takže budu rád mezi dvěma světy, pro kliky jsou jako na YouTube, pro kliky jsou i z mých profilů, takže budu rád a budu rád za zpětnou vazbu, co tomu říkáte. Dobře. Děkuju. Jdeme na další dotazy. Dobrý večer, vážení pánové, zaslechl jsem zprávu, že nový ředitel ČT byl na poradě u velvyslance Velké Británie. A tam mu bylo určeno, jak v televizi bojovat proti nevhodným, pro ně nevhodným informacím. Znamená to, že Češi budou platit televizi, ale rozhodovat budou v ní londýnské kanceláře? Za odpověď děkuji, Michal 62. Já o té schůzce nevím, já o tom informoval nejsem. Tak já tím pádem nevím, co tam dořešil, co tam to neřešil, jestli to byla standardní schůzka, že si ředitelé prostě veřejnoprávních televizí se spolu schází, aby si vyměnili zkušenosti, tak proti tomu určitě by nikdo nic neměl. Jestli si vymění do zkušenosti z BBC nebo s kým se to tam sešel, a já nevím, veřejnoprávní německou televizí a francouzskou, tak jako ta výměna zkušeností určitě je na místě správná. Otázkou je, co byl ten obsah skutečný, nebo co tam vlastně řešili. Já o tom nejsem informován. Proti výměně zkušeností určitě nic nemám a určitě bych měl zásadně něco proti tomu, aby nás řídil někdo zahraničí, že to by byl samozřejmě problém. Už to stačí, že to tady řídí pětikoalice, která je řízená ze zahraničí, jak víme, že jo, tak to je opravdu hrozný. Tak další dotaz, dobrý večer do studia. Naději pro Českou republiku vidím též sestavení příští vlády ve složení SPD a ANO. Vítám přístup pana Babiše, že připouští možnost příští vlády SPD a ANO. Je tu ale. Nezakážou mu to v Bruselu tak, jako jsme to již zažili. Zdraví volič SPD, Oldřich Bureš. Ano, v 17. roce. Ano, ano. Je to tak, to bylo teda, to jsem teda koukal, co se teda děje tady v české politice, kdo to tady ovlivňuje. To mě samozřejmě nemile překvapilo tenkrát. Ale nemile mě překvapilo i to, že pakliže k takové věci došlo, takže se i Andrej Babiš nechal ovlivnit, jo, to samozřejmě. Ale já musím říci, že samozřejmě to je otázka na Andreje Babiše, to, co se ptáte, no, tak já mu do hlavy nevidím, je to jiná politická strana s jiným, jako v některých věcech s jiným politickým programem, jo, samozřejmě to, co máme společný je, že chceme, aby čeští občané měli víc peněz, aby měli slušní lidé víc peněz, jo, takže to jsou ty důležitý průsečíky pro tuhletu dobu a samozřejmě to, že chceme ukončit Fialovou vládu a vrátit to do normálu, takže no a jako znovu říkám, já jsem rád, a už jsme o tom hovořili v loni, že třeba předloni si pamatuju před 2-3 rokama, když si vzpomeneš, Vladimíre, tak když jsme mluvili, když se tady rozvíjela debata ve veřejném prostoru, jestli SPD má spolupracovat s Babišem nebo ne, tak samozřejmě byly hlasy pro a proti. Já samozřejmě jsem si to taky pečlivě vyhodnocoval, ale dneska myslím, že je to úplně jasné, protože jako Babiš, nebabiš kauzy. Nikdo jiný není. No přes kauzy, nekauzy, soudy, nesoudy, STB, ne STB. Já myslím, že dneska to jsou problémy prostě Andreje Babiše, který si vyřeší oni. Pro mě dneska tam prostě nikdo jiný není, že? No, přesně. Když jsme o tom hovořili, o těch průzkumech, tak no. Když není jiná možnost, tak buď teda zůstaneme v opozici a zase tady bude Fialová vláda. No tak to už je teda, no tak to už bych... To prostě nemůžeme připustit, jo. To, co jsem rád, je, že Andrej Babiš už si to konečně uvědomil, kde je ta cesta, ale víme, že mění názory poměrně často, takže musíme být pozorní a odpovědí musí být hlavně náš perfektní volební výsledek, náš maximální možný volební výsledek, který samozřejmě v ideálním případě vytvoří situaci, že bez SPD už sestavit vládu nelze. To znamená, to by byla úplně ideální situace a pak není o čem samozřejmě hovořit a tu situaci bych si přál. To, co je důležitý, je,
že Andrej Babiš potvrdil, že to, a já už jsem to potvrdil, že já jsem vyzýval ke spolupráci úplně na měsíce, vzpomínáte na to 3 měsíce, nebo už několik... Přímo od toho pódia ve sněmovně. Ano, opakovaně jsem ho vyzýval už otevřeně ke spolupráci, aby říkal jsem na rovinu, ať už se zahodí nějaký prostě, řekl bych, podružné věci, že teďka je cílem ukončit Fialovu vládu a dát lidem víc peněz, prostě bezpečí, spravedlnosti, takže jsem rád, že po několika měsících apelu tuto moji výzvu Andrej Babiš tuto chvíli vyslyšel. A vidíte, že má smysl, co chci říct závěrem k tomuto tématu. Má smysl volit SPD, potvrdilo se to, protože volba SPD rovná se volba vládní strany pro situaci po volbách. Takže má smysl volit SPD, je plně se potvrzuje, že jsme, že můžeme být ve vládě, máme ambicí ve vládě, takže pojďme do toho. Samozřejmě znovu varuju, předtím bylo by opravdu velkým pro mě zklamáním, kdyby propadly hlasy zase komunistů a dalších stran, kteří skončili pod 5%. Je to škoda, protože já si vážím strašně každého hlasu voličů, každého voličského hlasu, ale vůči té pěti koalici má v podstatě ten hlas smysl jenom, když to bude prostraný přes 5%, aby jsme mohli samozřejmě té Fialové vládě se počtem mandátů, počtem poslanců postavit. Takže když samozřejmě mají teďka ty strany, třeba paní Konečná a další, mají prostě hluboko pod 5%, tak bohužel ty hlasy propadnou. Mně je to líto, jako nelíbí se mi, když propadají hlasy občanů, protože každý hlas občana si ho strašně vážím. A teď je potřeba hlavně, aby ta opozice, která reálně má přes 5%, což jsou jenom dvě opoziční strany, a nikdo se k těm 5% ani neblíží, jak vidíte v průzkumech, že jo, tak jiný, jo, že se nikdo neblíží, tak prostě pojďme do toho, ať tu Fialovou vládu prostě zlomíme a ti odstraníme. A ti prostě demokraticky odstraníme, a ti demokraticky ukončíme co nejrychlejší. A teď ty eurovolby budou důležitý. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Na pana Okamuru mám dotaz. Je možné u korespondenční volby tuto podmínit vztahem k České republice a účastí na platbě daní do rozpočtu státu? Kdo platí, ten volí. Přeji pevné zdraví, píše Miloš. No, tak to v tom vládním návrhu není. Že jo? A to je jedno... Ani to není možné z demokratických principů. Protože ten, kdo neplatí daně, tak jsou třeba důchodci, invalidé a další, a ty by tím pádem byli znevýhodněni a nesměli by volit. Takže to nelze u korespondenční volby zavést, aby se to nezavedlo i u vnitrostátních volb. Je to tak, jak říkáš, posluchač měl samozřejmě zajisté na mysli jinou situaci, a to, když jsou to takzvaní třeba nepřizpůsobiví, nebo jsou to cizinci, v případě České republiky, ale ten návrh na korespondenční volbu se netýká občanů České republiky, to co navrhuje vláda. V případě ciziny měl tady posluchač určitě na mysli to, a to my jsme kritizovali samozřejmě, když jsou to lidé, kteří tady nikdy jsou ne, to... Ne, on měl na mysli korespondenční volby českých občanů dlouho žijících v zahraničí. Ano, o tom chci teďka mluvit. Takže tam samozřejmě já si myslím, že ten, kdo tady nikdy neplatil daně, ať je invalida nebo důchodce, ale nikdy neplatil daně v České republice, protože žije celou dobu v zahraničí, no tak to by to volební právo mít neměl, podle mě. Že jo? Je něco jiného, když jsou to občané v tuzemsku, který žijí. Ano, tady jsou invalidé, tady jsou důchodci, odpracovali si nebo nemohli pracovat z objektivních důvodů, všichni mají právo na volební právo a to je v pořádku. Jo, ale v tom zahraničí to bezesporu bych řekl, že ten záznam je tady jasně Česká republika má, jestli ten člověk někdy platil daně v České republice. Já bych to viděl úplně jinak. Já bych korespondenční volbu přivítal v jednom jediném případě, že se jedná o trvale žijící občany v České republice, o dočasně se nacházející v zahraničí, ale s trvalým pobytem u nás a trvale žijící u nás. Zásadně bych nechtěl, nebo já osobně na to nemám vliv, ale já bych si myslel, že lidé, kteří třeba 40, 50 let, 30, to je jedno, žijí v zahraničí, nemají s životem v České republice vůbec žádné zkušenosti,
tak ti mají rozhodovat o budoucnosti ty republiky? No to je nepřijatelný přeci, no. No a to jsem kritizoval celou dobu, mimochodem kritizují to i ústavní právníci, třeba docent Koudelka z Masarykovy univerzity. Prostě, protože z hlediska ústavního, a mně se to velice líbilo, tyhle ty zdůvodní ústavní právníků, protože občan, který žije v České republice, tak nese odpovědnost za své rozhodnutí z hlediska ústavnosti, protože tady žije. Jo, to se ty volby nějak dopadnou a on vlastně nese důsledky svého rozhodnutí. Ano. Ale člověk, který žije v zahraničí a trvale, nikdy tady nežil a chce volit, tak přeci nenese odpovědnost své rozhodnutí, protože tady vlastně ty důsledky rozhodnutí poneseme my, kteří tady žijeme. A ne on, že to nemá prostě žádnou logiku. Jinak já trošku nesouhlasím s tebou, já bych nezaváděl korespondenční volbu v zahraničí vůbec. Vůbec, já taky vůbec. Ne, ale když už... Tak jenom pro ty... No pozor, ale to právě už je prostor na ty manipulace hnedka. No, je to prostor. Jo, to je ta potíž, jo. Že by se tam dalo. To znamená, byť malá úlitba už je prostor pro manipulace. A dokonce připomínám, že v Rakousku byl problém ne s korespondenční volbou, jak se opakoval druhý kolo prezidentských voleb. Tam vznikl problém dokonce v tuzemské korespondenční volbě. Ano, pozor, ano, to znamená ano. Tam, kde oni to mohli kontrolovat vlastně ještě řekl bych lépe, než v tom dalekém zahraničí, tak tam to selhalo. Samozřejmě, tam v jedné obci, která měla asi 800 lidí, najednou tam přišlo asi přes 10 tisíc, no 800, no, několikanásobně vyšší počet hlasů, než tam vůbec byly. Já jsem to si... No ale další technický problémy, kdy tam přeci byl problém i s tím, že ty obálky se začaly rozlepovat to, přeci. A byly rozlepeny. A zjistilo se, že ta obálka má nějak nekvalitní lepidlo, jo. Takže to jsou prostě potíže, které jsou prostě úplně nepřijatelné, které vlastně uměle se vytváří tady potíže, který potom ovlivní ale i ty standardní voliče, jo. No, jistě, protože ty prostě volby dopadly tak, že ta první volba dopadla tak, jak oni si nepřáli. No, jasně. Takže byla druhá volba, vyhrál potom ten oponent. No. A to je v podstatě člověk, který byl proti váhou toho... Norberta Hofra, no. Tam my se známe s Norbertem osobně, že jo. Jako, protože je to nejvyšší představitel. Tak prosím. Telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Eva Fláska. Pane Kapale, já bych vás prosila, abyste už nikdy neříkal, že důchodci neplatí daně. DPH, spotřební daň a všechny ostatní daně já neplatím, nebo vy neplatíte. Vážená paní, vy jste mě nerozuměla. Děkuji za odpověď. Já vám to odpovím úplně jasně. Já tady stokrát opakuji, stokrát, možná tisíckrát, že důchodci platí daně, nepřímé daně. Teď jsem ho udělal chybu, nechte mě laskavě domluvit, já se vám skoro, když taky neskákal, nebo vás vypnu. Já jsem teď udělal chybu, že jsem neřekl přímé daně. Jestli jste takový hnidopich, vážená paní, tak vám opakuji, přímé daně důchodci neplatí. Nepřímé daně platí. Naschledanou. To mě může rozšířit, když takhle chce někdo urážet. Samozřejmě, že se myslím nepřímé daně. Já tady říkám stokrát, že důchodci platí daně. Nejenom to. Já jsem tady vysvětloval, jakým způsobem se počítají důchody. Že nám dávají jenom 39%. 43 v současné době. A ona mi řekne takovouhle, to chtěla ta paní, chtěla zkrátka být chytrá. A mě to rozčiluje. Já jsem taky jenom člověk a mám jedny nervy. Jdeme dál. Zdravím, vážené pán. A ještě navíc mi kece a nenechám jim mluvit. A furt do toho kecají ty ženský, strašný. Zdravím, vážené pány, a jsem též jako pan Kapalo, okamžité vystoupení z NATO. Nechci, abychom byli zatahováni do jeho válečných napadání jiných zemí. Olga Králová, Dobrovnín. Tak dobrý večer. Je to tak, já kdybych mohl vystoupit na to, tak s tím, jako kdyby já jsem pro, protože mě se prostě tahle ta politika nelíbí a jako tam je řada minel prostě, že jo, když si vzpomeňte, jak Turecko prostě úplně bez mandát na to, prostě nalíte na Sýrii a můžeme si myslet o Sýrii, co chceme o všem, prostě stát na to okupuje prostě, konkrétně Turecko opět okupuje prostě země Evropské unie, že jo, mám na mysli Kypr, že jo, prostě to jsou pořád jedno s druhým, všichni k tomu mlčí, jako to v uvozovkách humanitární bombardování Jugoslávie, to jsou prostě děsivý věci úplně, co se tady děje, i prostě, já nevím, Kosovo, že jo, já prostě to prostě, já to říkám na rovinu, já myslím, že Kosovo je Srbsko, jo, ale prostě to jsou prostě jedny věci za druhou, jo, a
Já prostě bych chtěl, aby prostě my jsme prosazovali spíše mír než válku, jo, a to je prostě politika SPD, takže já k tomu mám velké výhrady a určitě jsem pro, aby jsme byli zemí typu Rakouska, takže jsem určitě pro. Jediné, co jsem tady říkal, je, že samozřejmě já bych nerad, abych jsme se ocitli úplně ve váku, to by bylo špatně, proto samozřejmě, kdyby to bylo možné, tak já bych vystoupil klidně i hned, jo, ale ono všechno má, všechno samozřejmě potřeba připravit tak, aby jsme byli potom plně připraveni právě tak jako to Rakousko nebo to Švýcarsko a nebo jakýkoliv spoustu vyspělých zemí po světě, kteří jsou jedny z nejvyspělejšími zeměmi na světě, jsou to země v Ázii, jsou to země, ať je to Austrálie, jsou to spoustu zemí, které vůbec nejsou v NATO, že jo, a mají svoji obranou politiku a všem to funguje. Tady je potřeba si skutečně říct, že NATO, my jsme v takovém zajetí už tady tý Evropské unie a NATO, jako kdyby nic jiného neexistovalo. Ale znova zdůrazňuji, drtivá většina zemí na světě, a to včetně těch nejvyspělejších zemí, není součástí NATO, mají vlastní solitérní obranou politiku, mají různé bilaterální smlouvy, kterým zajišťují bezpečnost a tak dále. A není to o vstupu na to, takže je to tak, jak říkáte, je to přesně tak. Jediné, co říkám, je, abychom se dobře připravili, aby ten krok už byl potom trvalý. No, totiž je to ještě trošičku jinak. Tady v době, kdy začala studená válka a začalo se harašit a hlavně jadernýma zbraněma, když zjistili Spojené státy, že i Sovětský svaz tehdejší má jadernou zbraň, tak se tady začaly vytvářet ty obranné pakty, to bylo na konci 40. začátkem 50. let minulého století. A vzniklo tady nejenom NATO, to znamená středoevropský takový, ne středoevropský, proevropský, CENTO, SEATO a ještě jedno, jestli nepamatuju. A všechny tyto pakty sdružovaly tyto země, ale potom po čase se všechny tyto ostatní pakty zrušily s jednou jedinou výjimkou a to zůstalo NATO. Tady pro Evropu je NATO. Původně to bylo pro Evropu. Ale dneska my vidíme, že NATO není obranné, je útočný. Útočili na Irák, útočili na Líbii, útočili na Sýrii, tam všude útočili na Jugoslávii, tam všude útočilo vojska, nebo spíš letadla NATO. Ne, já musím všeobecně říct, že opravdu ta expanzivní politika, ta se nám těžce nevyplácí teďka, že si vzpomeňte, jak to bylo v Líbii, jak to bylo v Iráku, jak to bylo v Sýrii. Ty tady vůbec nemusela být ta migrační vlna. No jistě. Jako kdyby byl v Libii Kadáfí. Prosím vás, co je nám do toho, vždyť Libijci, co mám informace, že Češi tam stavili projekty, prostě to byla normální země. A že je tam nějaký diktátor, jo. Prosím vás, co je nám do toho, já budu opravdu škací s tomhletom. My máme tolik svých vlastních problémů. A arabský svět, prosím vás, demokracii nikdy nenaučíme. Jako, to jsou naivní představy, to jsou úplně jiný země, s jinou kulturou, s jinou hierarchií, ten islám, s jiným myšlením, ten export americké demokracie, ten selhal úplně všude, to si řekneme na rovinu, selhalo to všude a výsledkem bylo mnohonásobně více mrtvých v těch zemích, než byly za těch diktátorů. Mnohonásobně víc mrtvých. A hlavně vytvoření obrovské nenávisti vůči Západu a Evropě. Obrovské nenávisti, protože v úzovkách v každé rodině máte někoho, koho ty prostě tyhle ty evropský, americký vojska prostě zabili, jo, připravili o příbuzný. Prosím vás, tam je taková nenávist vůči Západu a vůči jako běloruskému světu, na který Česká republika vůbec na tom nepodílela. To je prostě úplně, jako je to špatná politika prostě, která se tady předvádí. My jsme ty země měli nechat bejt, jako jo, a to ještě ten Irák, to je kapitola sama pro sobě, kdy se pak zjistilo, že tam ani ty zbraně nebyly, že jo, prostě úplně selhání celkový. Všimněte si, že jsou to vesměs země, které mají ropu, jo, a mají nerostné suroviny, proto to taky zbuzuje obrovské, no tak nezbuzuje otázníky, víme, proč to tam je, že jo, proč tam ty Američani jdou, ale prostě jako já se na tom podílet nechci prostě, jo. Jo, já si myslím, že mírová spolupráce cestou k ní je, arabský svět prostě nezměníme, jich hrozně moc, nezměníme ani myšlení. Důležitý je nastolit spolupráci, prostě rovnocenou spolupráci na tématech, která jsou vzájemně výhodná, to je prostě export, import, suroviny, cestovní ruch, to může být, můžou to být další věci, no a ale prostě nehrotit to, to stojí jenom peníze. Nepovolit migraci. No jasně. Přesně ta migrace, to je přesně naplnění
naplnění slov proroka Mohameda, no, ovládnutí světa. Takhle ovládli Asii. No, jasně. Jo, takhle prostě ovládli Anatolii, když křesťanskou. A teďka už de facto ovládají některé země v Evropě. Ne, jasně, je to mimořádný nebezpečí. Ano. Je to v podstatě islámský džihad. Ostatní Jirka Kobza by o tom mohl vyprávět. To je odborník na téma islámu, to všichni víte. A ten má různé formy, že jo, samozřejmě není to jenom formou války, to je ten oheň a meč, ale je to právě i formou téhleté expanze, toho přečíslení, že jo, a podobně, takže to je samozřejmě možná nebezpečná věc, takže když jsme u toho témata NATO, jako opravdu já jsem s NATO teda velmi nespokojen, takže při první příležitosti, kdy samozřejmě, znovu říkám, je potřeba, abychom vytvořili tu alternativu, co nejrychleji připraveni, tak já bych šel okamžitě do rakouského modelu, SPD to říká jasně. Poslední dotaz. Což je neutrální země, no, zdůrazně. Neutrální země. Jako která není členem NATO, že? Poslední dotaz dnešního pořadu. Dobrý večer, zdravím vás oba dva a posluchače. Ptám se už asi po páté a odpověď jsem ještě nedostal. Proč hlasy sčítá americký Dominion? Je to příkazem zvenku nebo je to tajné a nesmí se o tom mluvit? To jsou naši AI programátoři za 30 let naprogramovat, nejsou schopni naprogramovat náš vlastní software? Dá se Pepa Sostrovi. Jo, tak tohle to nevím, tak jestli ty víš tu odpověď. Nevím, ale je tam nějaká smlouva s tím Dominionem. No, já jsem si to poznal, já dokonce slyším i to slovo Dominion ne, poprvé to v životě. Neznámý, to já se nevyznám ve všem, že jo. Takže je to firma, která sídlí na Kajmanských ostrovech, je v podstatě nedohledatelná a ta nám tady dělá nějaký ty počítačový součty a tadyhle ty věci a je velice zajímavý, to se už dohodli nějaký odborníci, že tam jsou ty rozdíly úplně stejný procentuálně, jako kdyby to byl program jeden. Jo, no toho jsme si všimli, jako ano, minulý voleb tak taky. Takže já vemu ještě jeden telefon. Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka Věra, žena ze Severních Čech. Haló. Ano. Slyšíme se, ano. Dovolala jsem se do Svobodného rádia. No samozřejmě. Jo, výborně. Já chci se zeptat pana Okamuru. Dotaz. Chci se vrátit k tématu handicapovaných lidí. On zmínil, že teď bylo něco taky, vlastně byla ta valorizace těch příspěvků na péči, ale že teda to vlastně je nějak valorizovaný ten druhý, třetí, čtvrtý stupeň, na první se to zapomnělo. Tak jestli by to třeba trošku objasnil, co se tam kolem toho jakoby se hrálo a děje vlastně současný dětem. A třeba, jestli se to bude nějak jako řešit. Dobře, no. Děkujeme, poslouchejte odpověď pana Okamury v rádiu. Dobrou noc. Děkujeme zkrát, krásný večer vám i posluchačům, nashledanou. Ano, děkuju, nashledanou. Samozřejmě oni na to nezapomněli, jo. Oni vlastně záměrně, vláda hodila přes palubu zdravotně postižené spoluobčany v prvním stupni. Pro vaši informaci těch zdravotně postižených dospělých osob v prvním stupni 86 100 osob, v druhém stupni postižení je to 103 300 osob, v třetím stupni postižení je to 89 100 osob a čtvrtý stupeň je 25 000 osob. Samozřejmě teďka ten příspěvek na péči v druhém stupni byl 4 400, v prvním 880, třetí 12 800, čtvrtý 19 200. Samozřejmě 88 800, to už se prostě několik let vůbec, pardon, 880 korun měsíčně, to už se prostě mnoho let absolutně nezvyšovalo a za to samozřejmě nemůžete nakoupit, to jsou lidi, kteří potřebují péči a to už se za 880 korun asi žádnou službu nenakoupíte, nebo určitě teda nenakoupíte žádnou službu. Takže to my s tím nesouhlasíme, ten zákon půjde teďka do sněmovny, takže naše poslankyně SPD Lucie Šafránková, která to u nás má na starosti, tak už podala pozměňovací návrhy, kde to navyšujeme i v tom prvním stupni, ještě to navyšujeme o něco v druhém, třetím, čtvrtým, protože na zdravot... Ale my jsme zase takhle, na jednu stranu, my jako SPD, to je u nás známý, že my jsme tou hlavní stranou, která hájí zdravotně postižené spoluobčany. Andrej Babiš o nich nemluví. Ten mluví o starobních důchodcích, ty my podporujeme taky a ostatně i díky hlasům SPD se vždycky zvyšovaly důchody, protože Andrej hnutí nemělo nikdy většinu ve sněmovně, takže to jsme rádi.
ale ty zdravotně postižené vlastně ty řeší jenom SPD. Takže my samozřejmě jsme rádi, že jak se vláda dostává do sravu a KDU ČSL má preference 2%, tak konečně my to ministrovi Jurečkovi už říkáme 2 roky. A 2 roky na každé schůzi sněmovny navrhujeme mimořádný bod zvýšení příspěvku na péči. Oni na nás kašlali, vysmívali se tomu, a teď konečně, když jim teče už strašně do bod, tak vyslyšeli ten tlak SPD a ten tlak SPD konečně přináší teďka nějaký aspoň dílčí úspěchy. Takže jsme rádi na jednu stranu, že vláda, Fialová vláda a ministr Jurečka z KDU ČSL vyslyšel ty návrhy SPD a aspoň o něco přišel konečně s návrhem, a proto nás taky okamžitě požádali o schůzku ministerstvo, aby jsme na tom spolupracovali, protože to je na základě tlaku SPD. Takže tam úplně oficiálně ta schůzka mimochodem už tomu zákonu, úplně bilaterální schůzka mezi vlastně vládou, ministerstvem za vládu a SPD proběhne zítra ve 14 hodin. Mm-hmm. Na poslaneckém klubu SPD to proběhne, bude tam za nás Lucie Šafránková. Mm. Takže jenom byste věděli, že to skutečně na tom pracuje SPD, přestože jsme v opozici a vytváříme ten tlak. Takže my samozřejmě budeme chtít, aby se to dostalo i na ten první stupeň, ale to nám neprojde samozřejmě, ale znova říkám, jsme rádi, že alespoň konečně po 2 letech našeho tlaku aspoň o něco bude ministerstvo chce zvýšit ty příspěvky na péči. Je to nedostatečný samozřejmě, úplně se vykašlali na lidi v prvním stupni, což s tím my absolutně souhlasíme, to si zasluhuje maximální kritiku, taky to říká, budeme se snažit prostě říct ministru Jurečkovi, aby ten první stupeň taky, no ale prostě to se mu evidentně nechce, ale budeme dál na tom pracovat, takže teď je to ve fázi, že to půjde do parlamentu teprve, v parlamentu to ještě nemáme ve sněmovně ten návrh zákona, takže to bude nějaký měsíc ještě trvat, uvidíme, jaký bude vývoj, no. No a samozřejmě ta situace zdravotně postižených občanů je špatná. Jo, my na to dlouhodobě upozorňujeme a tlačíme na to, jak můžeme. Že jo? Já myslím, že Lucka Šafránková v tom odvádí velmi dobrou práci a my dáváme taky v SPD maximální prostor, aby tyhle ty názory zaznívaly. Tak, vážení přátelé, to byly poslední zodpovězené dotazy dnešního pořadu. Já se s vámi loučím. Děkuji tomu, že jste na nás udělal čas a přijel jako obvykle k nám do studia. A zítra od 19. hodiny se budeme bavit ne o České, ale o Slovenské republice, protože tady bude hostem pan známý, už vám, Peter Marček, a budeme se bavit nejen o situaci na Slovensku, ale i o probíhající kampani prezidentských voleb. Takže to bude až zítra. No, no. Oni jsou vlastně v prezidentské volby na Slovensku. No, tak to je fiča. Takže já se s vámi zatím loučím, ještě jednou tomu děkuju. Děkuju taky, děkuju, přeju vám krásný večer a těším se s vámi zase brzy naslyšenou, ať se vám ve všem daří. Mějte se hezky. Dobrou noc. Dobrou noc.